OK. Aha. Je čas. Je čas. Je čas na Guild Wars. A nové rozšíření. Nebude na mě poznat, jak moc se těším. Přijde mi, že tu energii už jsem tak nějak vybil. Každopádně čekáme momentálně na stažení nového rozšíření End of Dragons, které nás vezme po dlouhé době do Canthy. Naposledy jsme se do ní podívali v rozšíření první hry. Do Canthy. Předpokládám, že Cantha se skloňuje žensky, ale má ženskou koncovku. V podstatě můžete asi teoreticky i podle mužského vzoru. Každopádně nový launcher, nový content, moje poprvé s tímhletím obsahem, neboť přirozeně včera jsem nehrál, kdybych hrál, streamoval bych to. Jak vidíte, stahuje se to, takže je to skutečně poprvé, co spouštím tohleto rozšíření. Absolutně nevím, co mě má čekat, protože jsem se celkem i záměrně štítil většiny zpráv, většiny videí a promočního materiálu, tak v podstatě vím to málo, co přidali z hlediska bety. Koukal jsem na jeden stream, kde představovali vlastně jakoby ty novinky hned na začátku, kdy vlastně oficiálně oznámili rozšíření a kde nám představovali 2 masterky želvů, rybaření, tohle vím, že je součástí, vím o tom malém robůtkovi, vím, že tohle je nějaký Jade Tech, ale v podstatě do toho půjdeme velmi slepě, takže já jsem zvědavý, jestli to od včerejška není nějaké zabugované a podobně. Každopádně rozhodně je to jedna z věcí, na které se hodně těším a budu nejspíš streamovat velmi často v následujících dnech. Takže ještě znovu připomínám, že do toho jdu absolutně slepě, nevím, co mě čeká v tom rozšíření. Nemůžu poskytovat žádný poučený komentář a ve skutečnosti asi budu hodně zamlklý, pokud to všem nebudeme mít nějak velmi aktivní chat. Už jenom proto, že mě hodně zajímá jakoby ta story a zkrátka celá ta zkušenost a přestože to streamuju, tak si to chci užít, jako kdybych si to hrál sám bez jakoby bez toho, aniž bych z toho dělal content, což u Guild Wars konkrétně se třeba snažím velmi často být vlastně jakoby zároveň dobrý komentátor, nejenom prostě hrát tu hru. Takže dneska to nebude úplně platit. Ale nevadí, myslím si, že to bude zajímavá zkušenost i tak. A samozřejmě nám nefunguje ARC DPS, ale nový loading screen. Holy shit, on se pohybuje. To je novinka. A když posouváte myší, tak se dá popojet tím loading screenem, to je hodně velká zajímavost. Těším se na den, kdy tam přidají ty starší loading screeny a budeme si mezi nimi moc přepnout a já rozhodně zapnu zvuk, ať slyšíme novou hudbu. A pěknula. Dobrá zpráva. Slyším to docela potichu, já si asi zasílím ten zvuk, možná mě to později bude rušit, ale zajímavý track doposud. Jenom asi budeme muset restartovat klienta, ještě chvíli mi vydržte a nejspíš to skryju pro chvíli. Prozatím budeme mít tmavou obrazovku, nicméně
Primárně bych se měl zbavit ARC DPS, protože může způsobovat problémy, respektive jak tak znám vývojáře ARCu, už možná i vydal update. Bývá to celkem rychlé, byť teda tohle rozšíření, to není jenom nějaký jako drobná změna, ale vypadá to, že tam skutečně je nová knihovna, takže já si to tady jenom stáhnu v rychlosti a můžeme se do toho pustit. Aha, kde to máme nainstalovaný? Asi v program files, vypadá to, že jo. Takhle, ano, nahradit. Mělo by to být v pořádku. Takže když pustíme hru ještě jednou, nový, krásně modře barevný launcher nás přivede do nového rozšíření. Takže začneme na naší postavě, na našem Asurovi. Líbí se mi, jak můžu se trochu dolů. Je trošku výrazněji součástí toho loading screenu. Možná budete muset asi vydržet ty barvy, jelikož se odehrává krize v Ukrajině, respektive válka, nazvěme to slovy, která jsou přesná, tak jsem se rozhodl, že co nejvíc věcí nabarvím do barevného odstínu ukrajinských barev, takže uvidíte všechny moje mounty přebarvené na žluto-modrou. Jenom taková drobnost, abyste si nemysleli, že jsem mi nějak pokazil vkus. Zároveň s tím ovšem samozřejmě počítám. Nebo udělal jsem takový víceméně kanský outfit. Tohle je outfit, který si můžete koupit na storu. Takže tak, já se chci jenom podívat ještě do PvPčka, liga by měla začít, skutečně začala, ještě ani nezačala, ale koukám, že začne dneska. A během dneška začneme normálně PvPčko, takže se možná i podíváme do PvPčka, což bude takový jako zajímavá zkušenost, ale samozřejmě ještě musíme hrát PvP, musíme dát nějaký ty Guardian výhry, takže možná vyzkoušíme i tu novou specializaci na Guardianovi. PvPčku, no, jsem na to zvědavý. Podíváme se, co je za změny v trading postu, zatím to nevypadá, že by tady toho bylo moc nového, koukám, že se tady nakoupilo spousta věcí, včetně Mystic Coinu. Haha! Mystic Coiny. Jejich cena, koukám, s cenou Mystic Coinu to výrazně hýblo. Já jsem měl velmi dlouho listlé Mystic Coiny jako transakce, ostatně, když se podíváme do buying. Moje historie, respektive všechny nákupy se mi koukám splnily. To skoro vypadá, že všechno, co jsme měli listnuté, tak se naplnilo velmi výrazně. Mystic Coiny spadly pod magickou hranici 2 zlaťáků a drží se na nějaké pěkně nízké ceně, takže to vypadá, že nový content je na to štědrý. Karkašely mě překvapují. Ostatní materiály jsem na to zvědavý rozhodně. Co to znamená, kde se tyhle ty zdroje nové těch věcí berou, ale těch Mystic Coinů, těmi Mystic Coiny nás to teďka trošku zaplavilo. No, abychom neotáleli, tak budeme pokračovat ve story, což patrně si musíme aktivovat, neaktivuje se nám to samo, takže End of Dragons, begin the story, kapitola 0, Convergence. Let's go! Ukázka. Research log 428. Latest results still inconclusive.
prerendovaná Elder scéna. dragons awaken, consume magic, and leave nothing but annihilation in their wake. This is the way it's always been. The dragon cycle. Unimaginable suffering through the ages. Countless lives shattered. And instead of uniting, some capitalized on chaos. Tady má ústřední postavení tady v tom začátku, to je zajímavé. But some of us fought back. To je Heroes across extrémně Tyria stará banded ukázka. together. We came from different corners, but shared a vision of a better tomorrow. Not everyone made it. A proč ukazují zrovna Zoju? No, Then to je came Queensdale hudba. hope from an unexpected place. Dole je rekapitulace, všechno Who známe, we ale raised from an egg. With the prismatic dragon on our side, we have a chance. A chance to finally break the dragon cycle. We've slain 5 elder dragons. But what's the right path forward? Every elder dragon Tyhle death ty has se made the zabili whole navzájem, že system jo? more Technicky. unstable. There have been many theories. We tried to keep balance by replacing them, but that turned out to be impossible. Od kdy? We're running out of time for answers. I'm running out of time. Tečka. One remaining elder dragon is out there somewhere. I don't know what awaits us. Champion, I need to speak with you. Something's happening, and I'd like to discuss it. In person. Also, if I'm honest, I wouldn't mind seeing your face. Again. In person. Don't let that go to your head. Smysl pro humor. I like it. Daily budeme dělat záhy, nicméně já si jenom připravím ještě jednu věc a to je taková drobnost, ale pardon, můžete si zatím přečíst mail a já to potom přečtu velmi zběžně a velmi rychle, ale můžete zatím číst a já potřebuju a já hledám co přesně. Jsem se vlastně mohl podívat, já jsem, ale nevím, jestli jsem nevypnul ten Discord. Kam jsem to zašantročil, to co hledám. Tak zapneme Discord znova. Nevadí. A ostatně to tady stejně máme. Nuže, už jsem skoro u vás. A jediná věc je tady přesně tohle. Potřebuju. Perfektní. Tak. Jsem se ani nepřečet obsah toho, co hledám, jenom hned vám to pravidelné, jo, to abych asi mohl upravit, no, upravím později. Commander, I know you've been very busy, what with the Char insurrection and killing of elder dragons, but I think you might want to pay a visit to the Eye of the North. Something seems to be bothering our reign. It has been too long. I'm looking forward to seeing you again. Ano, velmi dlouho.
technicky. Čas v Týrii ubíhá úplně stejně rychle jako čas v našem reálném gamer světě. Takže to, kolik uplynulo času od posledního živě vydaného. Jo, hned u toho budu. Hned tam budu. Hele, Triple Trouble běží. Nevadí, my jdeme do North. Kde kam nás vede Kate, jedna z našich nejstarších. Crystallographer's Moxie, to je tahle ta Asura, která nám pomáhá vyměňovat Crystal Shardy upřímně. Je tam změna, to jsem zaregistroval, že změna tady na tuhletu strukturu odměn, takže už žádný. Samozřejmě původně jsme měli 3 různý typy krystalů, teďka se to všechno sloučilo do jedné barvy. Respektive jedna barva zůstala, ale je pro ten nový content. Commander, very exciting news! A crystalline resonance cascade scenario has occurred. You can read my latest publication, Crystalline Waveform Resonance Cascade Collapse Scenarios and You, a brief primer by award-winning crystallographer Moxie. Very soon. But I wanted to let you know about it right away, since it centers on you. All of your red and green profit shards and crystals are now blue. Additionally, it seems the shards localized to this area will all be blue from now on as well. Isn't that amazing? I'm still, of course, accept shards from your for recompense, and the chest nearby seems to function fine with this change. I assure you nothing has been lost in this scenario, and your friends may think they still have red and green shards for a time, but the moment they try to do anything with them, they will be blue. Try not to be too discombobulated, even though things have suddenly changed, they still effectively remain the same, possibly even better, since you don't have to think about what color this week is now. Zajímavý. Vtipný, každopádně snaha Arenanetu zjednodušit ten systém, což fair enough, nevím, jestli se tady dá upřímně koupit něco nového, spíš ne, ale znamená to, že aspoň velmi transparentně vidíme, kolik máme bohatství a že máme 1318 šardů k utracení. Ale proto tu samozřejmě nejsme, aby jsme sbírali odměny, jsme tady úplně z jiných důvodů a to ze story důvodů, všechno tohleto budeme objevovat později. Let's go! Cantha, it's wonderful to see you. Even with Jormak and Primordus gone, I noticed Tyria is still standing. Seems the Exalted were a bit off in their predictions. Disaster hasn't struck. Yet. The world does feel different, though. Can't put my finger on it. Like, change is coming. Real change. I feel it too, Champion. That's why I wanted to see you. I've begun to perceive something. A distant presence. An ancient presence. It's a ripple in the mists. Like a dolphin in the deep, sounding to sense what's out there, and I want to respond. But before I do, I check my visions. All my possible futures converge to one point. Today. And you can't see past it. And I can't see past it. Are you sure? Does it mean you die? I'm not sure of anything, except my urge to respond, to say, yes, I'm here. You're not scared? I'm intrigued. I'm intensely curious. And even if I die, we know I won't stay dead. We think. Whatever it is, I can handle it. I just wanted to tell you, before it all begins. How does it begin?
I'm not sure, but I know it involves Tiny and Gorik. Then I'll talk to them. Easy. So hnedka tady optional. Catch up with the rest of Dragon's Watch. A ty jsou kde? Tamhle. Hádám. Hello, Lady Casimir. Hello, Marjorie. Commander, good to see you. Great to see you too. Detective Delacroix and Lady Mead, or is it Ambassador Mead now? No title yet. I managed not to screw up the Ice Brood War. Queen gave me a little more rope is all. You helped bring humans and Char together. Got the Coden invested in the fight, and Jenna knows it. Maybe. Nice to think so. Lady Casimir zní jinak. Asi ne úplně jiný voice actor, ale nějaká jiná voice actress, ale upřímně nevím, no. Let's catch up. We haven't had much time to really talk since Bangar's convocation. Oh my gods. The Metal Legion concert. Then things got busy. Things have always been busy. Ever since we were tracking Kralkatorrik. Trying to clean up his mess. Towns destroyed. Refugee camps. Close my eyes, I can see the faces. It was a lot. Coming on the heels of Poprvé, Možná and the jiná other voice gods actor. leaving us all to fend for ourselves. We see how well that's gone. Things have been hard. You're not being fair I to was shiny and shallow. A sunbeam. my sunbeam. Who ran when you needed me most. And I forgave you. A long time ago. You have to forgive yourself. Working on it. A čím dál tím jsem přesvědčenější, že to je jiný hlas. Kompletně jiný hlas. A patrně další členové jsou tady. Aurín, okay. Something on your mind, champion. About your visions. Right. Remember my visions of our battle with Kralkatorrik? They all end the same, with your death. And you couldn't see past it. Just like Glint. But, of course, that was before I Ate an unkillable Lich King? discovered I can self-resurrect. Glint couldn't. Kralkatorrik couldn't. Once again, my visions converge. Except I don't see my death in any of them. They just stop. Does that mean anything? Change anything? Is this time different? I don't know. But I can't wait to find out. To je nějaká... very excited. We have a lot to catch up on. I've been thinking about these past months. Primordus and Jormak, Bangar and Ryland. I made a conscious choice not to involve myself. As a nascent elder dragon, I was wary of my own power. But lately I've wondered, was that the right choice? No, nothing. Nic dalšího. A kromě toho, že bychom si měli promluvit ještě s dalšími... tamhle někdo přibyl. A koukám, že přibývají buď postupně, nebo jsem velmi, velmi nevšímavý. Right, Loco. Commander. I was just about to head out, so... Ritlock, how are you holding up? After Ryland... I've had some time to sit with everything. Spent some time with Kree. You never really got to know your son. Not the way you wanted. No. But I think that's the point. Bangar was right. Char don't have sons. Kree knew that. Kept her objective. What I wanted, I was never gonna get from Ryland. It wasn't about him, it was about me. What I need. I couldn't see past the hole I was trying to fill. The more I pushed, the more he pulled away. I made it all worse. Ryland was a grown Char. He made his choices. I know. And I did what had to be done. Now, his fight is over. Me? I don't know. There's time. You'll figure it out. Working on it.
Tell me about Krisha. How she's doing? Things are still tense, but she's good. Great under the circumstances. Hands full with paperwork. Keeps her busy. Thinks a couple of the Imperators are already vying for Connor. Hope it doesn't get ugly. We've been through a lot. Of course, I'm biased, but if you ask me, they already got a pretty good candidate. For what it's worth, I think you're right. Might be time for all of us to put away old divisions. Listen to us. Couple old soldiers going soft. We fight because we have to, not because we want to. That was Vangar's mistake. Add it to the list. But yeah, might be time. I think I'm ready to plant my tail in one place for a while. And just process. Rytlok nás opustí. Otazník. No a dál nevidím koho ještě. Check in with your friends from Dragon's Watch. Jsou v jiných městech třeba, nebo? Jak si to mám vysvětlit? Tady třeba nějaký Bram, nebyl by. Viděl bych tu ikonu odsud. Co takovej Divinity's Reach? Kdo je součástí naší gildy vlastně ještě pořád? Kdo? Znamená to, že tady je, nebo není? Dobře, kdo dál? Krisha, ta asi není úplně součástí naší gildy, ale... Zajímavé. Tak nevím, jestli někoho ještě... Lansar, předpokládám, že asi nikoho nenajdem. Buď jsem slepý, nebo tady ty ikony nejsou. A upřímně nevím, kde bych hledal. Crystal Oasis, to je docela stretch, spíš, že by tady. Old Command Post. Nevím, no. Nevím, to by byla hlavně instance. Mimochodem, než se teda pohneme dál a zapomenem na to, že existují nějaké další postavy, s kterými si můžeme ještě pokecat. Tak, tady máme novou mapu a rozšířenou mapu podle všeho i do těch stran, což je asi pravda, ale já to neposoudím, protože si nepamatuju úplně přesně, jak vypadala ta mapa, ale Cantha. Oh, so beautiful, so many people from our guild already in. Tak se schválně podíváme, jo? Jedna 80ková mapa, druhá 80ková mapa, New Kaineng. Třetí 80ková mapa, Dragon's End. Docela spoiler mapa, ta. Arborzone, The Echo World Wilds. Další mapa, tohle je co, Guildhalla? Že by, v horách. A spousta map, tady je jenom 80ková zóna naznačená, ani tam není název mapy. Tady taky to vypadá, že bude asi něco víc než jenom ten New Kaineng. Zajímavé. JC, že je vlastně jakoby jenom kousek toho a zbytek mapy není, nevím. Tohle je možná Guildhalla. Nevadí, nebudem to zkoumat moc dopodrobna, tak co, další postavy teda mají smůlu, jo? Při dalším playthrough možná. Uvidíme. Nikoho dalšího nevidím a nevím, kde bych je hledal. Takže pokračujeme. Keith. Oh, you're back. That's, good. That's great. Is she? Something to do with Gorik. Yeah, okay, so Gorik and I have been up here doing research, looking for a way to end the dragon cycle. Cause like, who needs that noise every 10,000 years, am I right? So many dead people, and the cleanup is insane. You were talking about Gorik. Right. Gorik got a message from an old colleague. Ah. An old Inquest colleague. Anka. He's mentioned her a couple times. I've never met her. Says she was tracking Jormag and Primordus. She has some data. Would he like to see it?
she'll trade it to us. For what? Doesn't specify for what. Red flag. Come meet her at Lorner's Pass alone. Second red flag. So, Anka offers him something she knows he'd want without asking for something in return? Yes, Why would she do that? exactly. Oh. She likes him. The fuck? Exactly. Why do you care? I don't know. But you don't trust her. Why should I? Why indeed? I'm sorry, are you worried for Gorik's safety? Yes, I'm worried for Gorik's safety. You want me to go find him at the pass? Bring him back? Alchemy! Would you, please? Thank you, Commander. OK, tak tyhle ty dvě jsou asi ty, s kterými si mám pokecat. Orin! S tebou taky ještě. Co je to za nesmysl? OK, tak nejdřív Orin zase? Nebo ne, nejdřív Timey a Kate, to dává větší smysl, u těch jsme právě teďka byli, že jo? Timey no. Thank you, Commander. It's good to see you again. Gang's back together, huh? I mean, not the whole gang, obviously. Ritlock, Kaz and Jory, Rams at the lodge. Logan's back in Krita. Kanaka's with Saida. Zafiro with the Zaishin. Timey. Garm is with Bram. Aaron Snapper dead. I don't know where the heck Zoja is. Timey, I'll get Gorik. It's going to be okay. I know. How have you been feeling? Ups and downs. Could do with fewer of the downs. Some days I wake up feeling like it's gonna take 9 bolts to the brain pan to get me out of bed, you know? But most days are fine. And we don't need to talk about the other days. Have you been getting any rest? Not enough. That's not true. Okay, yes, that's true. I'm just getting so close to figuring out where all that magic went. That's not a good excuse, though. More rest, fewer symptoms, happier Timey. How's the research going? Not bad, considering it's mostly speculation. There's so much we don't know, or don't know we don't know. You have Orin. And she's been super helpful, but she's only one elder dragon, and not exactly typical of the species. We have so many questions. How did she ascend? Where did the others come from? Are there any more out there? The Priory thought there was at least one more. The Water Dragon. Draconology is an evolving field of study. Hypotheses must be supported by evidence. They live their lives on a timescale we can barely comprehend. Some days I wonder if they're knowable at all. But, like you said, we have Orin. And she makes all the difference. Gorik něco. You came. You asked. I like that you trusted me. Why wouldn't I? I haven't always earned it. Being back at the Grove was different this time. I know we Sylvari tend to come off as sophisticates of the highest order. Oh, indeed. But the truth is, even we Firstborn have only been around for 30-odd years. Our culture is Nedopečena. emotionally. Tak ne. Knowledge we have, but knowledge and wisdom are different things. Uhněte I ty think vole back to všichni. when I was with Fowlin. I don't recognize that person. I had no idea who I was, but Orin changed everything. I'm a parent. Of a sort, anyway. Being back among them, I realized I don't belong there anymore. My world, my perspective have Broadened. I knew you would understand. Dobrá. Já prozatím vypnu chat. A tak ne, koukám, že už máme konečně prvního člověka v chatu, takže to zase zapnu ten overlay. A vítám na streamu. Zatím jsem nulově nadšený, protože jsem se ještě nedostal k ničemu pořádně novému. Respektive jako samozřejmě moje nadšení existuje.
už při loading screenu ty změny, to, že se dají posouvat vlastně jakoby ten mapa a tyhle ty změny. Cry, Tear, Can, to jsou světové strany, takhle se jmenují, Pen to Character. Zajímavé, ale je zajímavý, že ano, takže tohle je rychlý přesun do Canthy. Tohle jsou zajímavý tlačítka. Rozhodně nevím, proč to teda centruje na určitý místa, ne úplně na kraji mapy, ale docela zajímavý. No a zatím, jak vidíš, tak jsem ještě pořád Five of the North, takže jsem se ještě nikam nedohrabal. Something on your mind, champion. I talked to Timey. Yorick left to meet up with an old inquest colleague, who Timey doesn't know, doesn't trust, for reasons unclear. They've worked closely for a while now, and they share a bond of loss. Years since they lost Blish. But grief heals eventually, especially when you grieve together. None of it seems to have anything to do with you, though. No. And I still can't see past today. It's exhilarating, not knowing what's coming. Maybe for you. Optimisticky. Okay, I'm off to Lornar's Pass to save Gorik's virtue. Virtue. No, nothing. Tak, máme první achievement nového rozšíření. První 2 achievement body. Nové kapitoly. Akt 2, akt 3, akt 4, 5. Spousta spoilerů. Jiná ikonka, koukám, že na každou je jiná ikonka na každou kapitolu. Všechno postavy, koukám, z nového rozšíření. Celá nová kategorie. Oh no, so much to do. To vypadá, že je toho fakt spousta a nevím, kolik je to dohromady achievement bodů. A o kolik se můžeme obohatit, pak já nevím, jestli je tady něco ještě v nových někde jinde. Ale dost to tam pochybuju. Competitive by mohlo něco přibít, upřímně. No, na to bude asi čas to všechno ještě projít. Nepřibyly teda, je tady někde nějaký strike mise konkrétně, ne, nic. Legendární zbraně, žádný spoilery. Dobrý, pokračujeme. Jedna věc, z který jsem nadšený, je, že se mi zaspamoval trading post Mystic Coinama, protože Mystic Coiny teďka docela padly na ceně na nějakou už řekněme přívětivější hodnotu, takže to byla první věc, co mě uvítala a vlastně všechno se mi nakoupilo, všechno, co jsem měl listnutý jako buying my transactions. Koukám, že ne všechno, se mi to předtím jenom špatně načetlo, ale to jsem rád, protože jsou tady věci, které jsem věděl, že to jsem rád, že mi to nesežralo. OK, co děláme? Jo, jdeme do Lornar's Passu. Pardon. Lornar's Pass, celkem zajímavá teda destinace. Upřímně, kam pokračovat se story. Ani nevím, jestli jsme Lornar's Pass už dělali na legendární cestě, velmi pravděpodobně, myslím si, že jo. Hele, Bountyna. Ok, pomalu. Ať o nic nepřijdem. No jo, zase hruška lidí, obrovská. Instance, konečně aspoň instance. Old Friends, zajímavé. Nový artwork. Aha. Yorick, wait up! Commander? What are you doing here? Just thought you could use the company. Seems implausible. So tell me about this old friend you're meeting. Yeah, Gork, we want to hear all about Anka. Spare no detail. Anka?
She's an old colleague from my time at Thalmanova. We had a highly productive collaboration. I mean, I may have occasionally experienced mild heart arrhythmia when we were working together, but as Blish always said, don't masticate where you hibernate. What? Or something. I'm paraphrasing. Anyway, I lost touch with her years ago, after she left the inquest. We haven't spoken since. You know, Gorik, passion can mature in absence. Like an exquisite wine. No, nothing like that. Just two ex-colleagues sharing research on a problem. And Commander, we do have a problem. Tiny and I have been working on a hypothesis about elder dragons and magic, but with most gone, data is hard to come by. We're on Terra Incognita. Anka is offering, and we need all the knowledge we can get. Gorik? Over here! It's been so long! Let me take a look at you. You haven't changed a bit. Nor you. Anka, allow me to introduce... Oh, I know. It's an honor, Commander. Any friend of Gorik's is a friend of mine. Quite the charmer. Pleased to meet you. Feels like only yesterday we were side by side, two interns working to push the boundaries of science. Those were the days. I meant to reach out after what happened. I did. But there was this plague, beetles incubating in people's faces. It was a long time ago. A lot's happened since then. I'm happy to see you're well, and eager to see this new data of yours. Oh, that's... Yeah... I made that up. She what? Made it up? But you said you don't have a passion for elder dragons? More of a professional interest. One in particular. I think you know her. Wait a second. You do want something. Afraid I do. Me and my Aether Blades. Aether Blades? Bye, Commander. Hello. Gorik! Aether Blades! Inquest Natch! I knew she couldn't be trusted! A budu potřebovat nějaký nový spely, novou specializaci, abych se s nima vypořádal. Kecám, starý nepřátelé. Starý nudný nepřátelé. Já jsem včera vůbec nehrál, včera jsem se k hraní nedostal, takže dneska hraju poprvé, úplně fakt jako poprvé. Takže ještě absolutně nevím, co mě čeká. Maureen, hold on. We need a plan. There's no time! They took Gorik! You can come with me, or I can go alone. Either way. But I'm not staying out of the fight this time. Scion and Champion. Scion and Champion. Severe weather warning. Spekuloval jsem, no, jestli bude něco včera zabugovaný, takže bývá to tak, no, že při spuštění jsou zabugované věci. Takže jsem aspoň na tu chybu nenarazil, ale dobrý je, že to opravili, tak můžeš pokračovat. No co ty, jak jsi z toho zatím nadšený? Další artwork. Díky, kde jsi, Orin? Bohem. Never thought I'd see those Sky Clan again. They're not clowns, they're killers! Wow. Remember Lion's Arch? They worked for Oops. Starlight for the love of... Oh, Gorik! They've certainly been busy. Where did they get all these airships? Anka has secured the targets. This wasn't supposed to be a kidnapping, but I suppose the situation is what it is. Chief, what about the Elder Dragon? Captain's orders are clear. Crew's been talking, thinking maybe we could try out Anka's little toy. No way. The extractor is experimental. It could kill her. Stick to the plan and maintain course. Aye, Chief. Tak to rád slyším, víceméně, a hlavně čekal víc, tak však si taky zatím hrál jenom první mapu, ne? Tak se to třeba ještě rozjede.
Aha, 100%, jasně. Věřím ti, že mi nakopej zadek. Povedlo se to totiž tolika lidem před tebou. Hele. Zdálo se mi to, nebo je nová animace k Ripplu? To by bylo docela fajn. Jo. I have to get off this thing. I'm reading a lot of wind. You don't have a choice. You're gonna have to jump. Ah! Huh. Trent, Walship, prepare for mist traversal. You heard the captain. Portal activation on my command. Hang on to your picture. I'm nigh invincible. I'm ready to rock. Reading some crazy energy spikes, Commander. See anything strange? You could say that. They're heading into the mists. Oh no, I can't help you in there. Commander, please don't let anything happen to Gar. Whoa. Just you and me now, champion. Maybe just you. I have no way to get to the next ship. Let me help. I think you'll enjoy this. Ne. Ha. Fuck. Woo! Okay. Jo, to bylo docela dobrý. When you need one. To už jsem podělal jeden ten achievement, seriously. Everyone thinks I'm your pet. Evasive maneuvers. Hard to stop her. Glorious day to die, Commander. Ups, to jsem chtěl si zkrátit cestu. To nevyšlo. Weapons check on the extractor. Prepare for live operation. Cantha told us not to use it. Just a contingency. Make sure it's ready. Hold them off. I'll deal with them. Charged up. Don't hurt him. Can't believe you fell for that. No Gorik and I'm trapped. Gotta be a way to overload the system. Feel the burn! Feel my turbulence! Absolutně nevím, jestli, co tady dělám, jestli furt stíhám ten achievement, zvládám.
Že tady ty tableti zmizely a tak nevím, jestli je ještě... Jestli jsem je měl zabít. I'll take care of this one. Mother tree! Dragon! Haven't seen Aureen like this in a while. Piss off, Commander! That's black! Feel the burn! Next ship's too far. I have to steer this thing closer. How's he doing that? What the hell's going on? Who told you to put the extractor? I gave a direct order not to use it. Redneck's comm is broken. Damn it. We don't even know what that thing does. Is it... How long until the jump? Almost ready, Captain. I've been immolated! Ale furt nevím, jestli se snažit o ty achievementy, tam mám jeden unik pirát, ale já nevím, to skákání stejně asi budu muset ještě využít minimálně jednou, takže jdeme ještě dál na tresty. No. Takže aspoň tohleto se nám ještě povede. Ok, kanóny by byly asi užitečný předtím. Oh. Tiny, we're out of the mists. Can you see our location? Some kind of landmass in the distance. Tiny? Must be out of comms range. Oh, you're Great. still here, Commander. Just in time to see it firsthand. Good. Bye. Feel the burn. Books. Crawling where they don't belong. Deal with her later. Gotta find Gorik. Quiet. Severe weather warning. Don't hurt me, please. Let's have something fun. Accelerate. Commander, thank the alchemy. It tortured me. Feel the burn. Never broke. They couldn't get a word out of me. Ne, neříkejte mi, že mi to uteče o jeden kill. Fakt.
Opravdu? Ne, to odmítám přijmout. To odmítám přijmout. To vážně. Dole už není žádný, ne, Waterblade. Už jenom Gorik. Ach jo. I can't believe Anka would do this. Joining the Aether Blades? Kidnapping? What's gotten into her? We can talk about her later. Right now, we have to get off this ship. She used to be so Sorry about nice. this, Gorik. Now, not so much. Anka, our people are on that ship. Hold fire. Just taking a little initiative, Captain. Almost there, Commander. Champion, I'm coming. Meet me on the deck. Dragon's heading right for us, Captain. Evasive maneuvers. I've got her in my sights. Flooded. Wow. Don't do it, Anka. Maureen! Oh no, oni ji nezabijou, ale chytěj, ne? You disobeyed a directive order. There is a problem, and I handled it. Commander, I think we're going down. Ještě jedna Etherblade, prosím. Vážně. Ach jo, ani jeden achieve. Jsem zklamaný. Jsme poprvé v Cantě. Hey. It's happening. Hej, co to mám na sobě? Search me. Those teeth, those ears. Ugh. Those ears can hear you. Je to protože jsme Asura? Že mají takovýhle dialog? I said I don't know. The detective will have an update when it's all sorted out. Sit tight. Unacceptable. I want my comms call. We have a right to counsel. Not here, you don't. Oh, thank the Commander. You're awake. You've been out for so much to... You won't believe where we... Slow down. Okay, first things first. We're in a pickle. I can see that. After Amnoon, I swore I'd never go back in. One time, unfortunate misunderstanding. 2 times, I start to question myself. Prison changes you. I'm not built for hard time, Commander. There's still so much to learn. So much science to be done. Never even got a chance to tell... I won't die in this cell, you hear me? I won't. Jail my body, but my mind is free. Okay. Calm down, everyone. Think. Scrap metal. If we find some, we can hone it into a... What is it? A shiv. We have to establish dominance. Find the biggest, most intimidating inmate and stab him in the carotid artery in front of the whole cafeteria. Oh, but if we do, then what have we become? Are we monsters, Commander? And were we all along? Maybe prison doesn't change you. Maybe it reveals you. No, we do what we must to stay alive. In the insect world, there is no morality. Only the strongest survive. And so shall we. As the beetle, as deadly as the mantis, as resilient as the roach. This bench looks a little more beat up than the others. Oh no, to jakože fakt. Hit it. There's a small crackly noise, but nothing happened. And you feel a little dizzy. Looks like you are still recovering from being out. Drat.
There's a journal here. Looks like they've been letting Gorg work through his anxiety by taking notes. Read notes. Day 1. Dear Diary. Perfect. Stories since old friends. Dear Blish, I'm recording this for posterity. If I die in here, at least my thoughts will live on, free from the chains of the corrupt system. But I'm getting ahead of myself. Kidnapped by someone I considered a friend. Someone No, it's too much to think about. And now I'm the only one behind bars. If there's justice in the world, it's solely lacking in whatever I am. It's lonely here. The commander's out cold, and the guards seem irritated by my questions. So I decided to write to the one person I could always talk to. Just wish you were really here. You always knew what to do. Gorik. Day 3. Dear Blish, the commander's still holding on. Today the guards brought in some bizarre device. It seems to be aiding the recovery process. I think you'd find it as fascinating as I do. It emits a green light. Strange, but oddly captivating. I'm writing this entry under its eerie glow. I asked the guards about it, but they weren't too keen on chatting. I'll try to get more out of them tomorrow. Day 7. Dear Blish, I'm starting to lose it. I swear the walls are closing in. Don't know how much more I can take on this of this isolation. But treated worse than an ant, searching for a spare scrap of. Oh, lunch is here. Smells delicious. Oh, and they gave me an extra fruit on my dessert today. I always like the little flower they put on the serving tray. It's a sweet personal touch. We'll write again soon, if I'm not too weak and malnourished to hold my pen. Day 9. Dear Blish, you don't think Taimi's mad at me, do you? At least, not that mad. Not if she's too busy being worried about me. But that means I'm making her worry. Sometimes that feels worse than making her mad. Day... ? Dear Blish, the guard said the commander's condition is improving. Still unconscious, though. This will sound silly, but sometimes, when no one else is here, I chat with the commander. I know it's one-sided, but in a way that makes saying what I really want easier. I think having the commander as a friend is good for me. Since we started working together, I've felt a little braver, more confident and comfortable. I haven't felt like that since you were around. I said all this last night in one of our little chats. I'm glad the commander won't ever know how happy I sounded. I'd be so embarrassed. Missing everyone extra hard tonight. Especially you. Hodně prozkoumání. Ne, já jsem vůbec neprolínul si všechny tyhle ty ostatní věci, co tu byly předtím k dispozici. Are we being executed? What? What's the matter with you? Your friends negotiated your release. Our friends? Follow me. And no funny business. You're still in my custody. Big-hatted man. Officer, may I ask your name? Rama. Detective Rama. Detective, my name is Gorik. Yeah, I'm an I don't need your life story. You washed up on my beach. Gave me a crap ton of paperwork. Wow. Truth is, I've at times been quite at odds with the law. In fact, I was charged with bioterrorism in Amnoon. He grew a beetle in his arm. Uh-huh. Staying busy, Akane? Best internship ever. All right, you two. Release forms. By signing this, you affirm that the Ministry of Security has treated you fairly and humanely, that you've suffered no unreasonable bodily harm during your arrest and detainment. You first, bioterrorist. Wait, define bodily harm. I stubbed my toe last night. Sign the damn form. Vyskočil, ty vole. Now you. Hned. Akane. Kdo jsi? Co si zač... ona si čte knihu. OK. Dá se tady něco dělat? Vykrást to tu? Koukněte na všechny ty nový asety. Detective Rama. You are in Gunsaber mode. Prosím. On je Gunsaber. You can collect your personal effects from the box there. Yes, please.
Dejte mi majkanský hadry. We hope you enjoyed your stay at the Xingjie Detention Center. Now if you'll follow me. Akane, hold down the fort. Roger that. Xingjie? I was trying to tell you, Commander. The airship crash landed in... Cantha, come for the waters, stay for the hospitality. Been a while. Did you miss us? Cantha? I don't know what to say. Only been 114 years. Not like you had time to prepare something. What the alchemy is that? Security mech or something. I can't keep up with all the new tech. Curiously reminiscent of our golems. Has Cantha been trading with Radasum? Which part of we've been closed to the outside world for over 100 years did you not understand? And we're here. Whoa. Whoa. Welcome Whoa. to Cantha. Whoa. So beautiful. So much like the artwork. Quite an ambassador's waiting for you. And our Minister of Security wants to speak with you after. No, Kasmír. Hej, co jsem to tady viděl? Nějaký nový postavy, Minister of Security Guard, Holub. Ty vole sova, sledujte to, ty vole, no co to je za obličej? Prostě proč? Proč nám nedali Playable Tengu, please? Please. Hele, Flant? The fuck? Siana? S kým se to baví? Doomforge. Zajímavé. Můžu jít do prdele? Budem. Díky za všechno. Proč se hýbu tak pomalu? Upřímně mi přijde, že jsem nějaký zpomalený, když na sebe dám swiftness, tak to nemá žádný efekt. To je schválně. To je záměr. Kaz, Jory, I'm glad you're here. Have you heard anything about Oreen? She's fine. Recovering. Don't worry. Case with her. You'll see her soon. It's okay to take a moment to find your bearings. After we heard about what happened, we were so... Anyway, took a little while, but it all worked out. Možná je to stejná herečka. I'm still missing some pieces. How did you find us? Find you? You kind of caused... A hot, steaming mess of a circus show? An international incident. Jenna sent me to Smooth Feathers. And no way would I let Jory miss the opportunity of a lifetime. Don't know about that. Not like I ever expected to see this place. But sure, if you say so. You know it is. Commander, there'll be time to catch you up, but that man wanted to speak to you. Minister Lee. Hello. So, you're the commander I've been hearing so much about. I guess I am. Lee, Minister of Security. Under the agreement Tak signed přece jenom Lee. 20 minutes ago, you've been granted clemency. I imagine I have you to thank for that. You are fortunate to have such influential friends. My understanding is you're something of a protector of the realm, doing whatever's necessary to keep your people safe. I try to keep all people safe. I see. Well, it is my duty to keep the people of Cantha safe. I'm very good at my job, Commander. I don't doubt you are, Minister. I must return to my duties. Welcome to the sovereign Empire of Cantha. Well, Commander, you're almost free of me. But there's one more thing we need to do before I can sign your release. Meet me at the monastery training grounds as soon as you can. Training grounds. Rama? Naučíte mě. Word. Minister? Any updates on our Aetherblade situation? Unfortunately, no. I've been busy handling our guest of honor, but I'll be back on the case as soon as this is wrapped up. Good. Then maybe we'll finally make some headway. Detective? Nový itemy, tenhle starý Bags of Loot nuda. Ale, co to máme tady? Tale of Adventure, used for crafting and purchasing items. Co prosím?
Earn daily from each story journal chapter. Earn daily! Oh no, to jsem prošvihnul včera. Dobrá. Deluxe gearbox, ok, tam máme nějaký gear. A hlavně old fishing rod. Oh, takes effect immediately upon receipt. Grants 1000 karma and a wooden lure and unlocks the fishing mastery track. To nám dá jenom tak prostě, bez nějaký jako fanfáry nebo tak. This was mixed in with your belongings when they were returned. Aha, okay. Rama and Akane didn't want it back, so it's yours now. Aha. Whoa, fishing. End of Dragons. Mastery point. Můj první mastery point. You've earned your first mastery point. Mastery points allow you to gain power and rewards that are effective in specific regions. Okay, díky za tutoriál. Už tak nějak jako tuším, jak to funguje. Fishing hole master. Fishing hole reduces the time to catch at fishing holes and triples the XP gain from fishing there. Adds plus 20 to base fishing power. Takže ani nemusíme trénovat, aby jsme mohli rovnou rybařit. Co pak to máme dál? Skiff piloting. Completing the skiff piloting renowned heart in Seitang province to unlock the skiff piloting mastery track. Takže než budeme moci jezdit na lodičce, musíme udělat nějaký srdíčko. Jade bots. Complete the story chapter. The scenic route in the end of Dragon's story. Pokročit ve story, abychom dostali robůtka. Arborstone Revitalization. Complete the chapter Fallout in the end of Dragon's story. Opět dostat se někam do Arborstoneu, než to tam budeme moc dělat. A Turtle Mount. Complete the Turtle Mount Collection. Dostali jsme očividně nějakou kolekci, kde můžeme začít pracovat na želvičce. You can now fish in many waters of Tyria. You now have a fishing pole equipped. You can switch to your fishing pole by selecting fishing from the mastery skill menu. Fishing requires bait or a lure to be equipped. You've unlocked the fishing mastery line. View your mastery panel to learn more. View masteries. OK, a kdeže se můžu zapnout ty? To rybaření. Wow, artwork. Hook, line and sinker. Unlock fishing by completing story journal. OK. Co pak tu máme tady? Catalyst. Můžeme začít trénovat a dokonce ho vytrénovat úplně. Budeme ho trénovat postupně? Asi můžeme postupně. No, možná ne úplně, to se ještě uvidí každopádně. We've earned a mastery point. Začneme trénovat. Předpokládám, že tady není nikdo, kdo by mi k tomu něco řekl. Training. Tempest. You can wield hammers. This trait is not yet trained. Additional training in Catalyst is needed. Dobře? Prosím, děkuji. Adept Catalyst. Ano, naše první specializace. Begin training the Elementalist Catalyst Elite Specialization. Dostali jsme odměnu, to je skin a gravity. Samozřejmě Ascended zbraň kolekce. Po vzoru předchozích kolekcí můžeme dostat novou hammer. Dostali jsme exotiku, předpokládám, kterou si můžeme rovnou equipnout. Kladivo vypadá asi následujícím způsobem. Kámen a led, OK. Dost zajímavé, weapon only. Docela cool, nebudu lhát. Asi si to rovnou equipnem, že jo? Podíváme se, co jsme dostali za loot, nic moc novýho. A tady samozřejmě nějaký pěkný materiálky. Nebo nechci říkat samozřejmě, ale... A cože je tohle? Deposit material, sell trading post, tohle se dá prodávat. A jakože se to prodává za hodně, ale já si to zatím jenom depozitnu. Takže kladivo, jo. OK, tak má na čase naučit se spoustu nových skillů. Ještě nevím žádný, jak je to možný. Tady máme fishing. Je protože nejdřív si musíme koupit kladivo a pak až teprve katalysta, jo.
zadost docela. Build up elemental energy when you strike foes. Energy is consumed. Fire sphere, Troyer sphere, bla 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 bla. Prosím. Hej? Ještě furt nemůžu být. To si musíme naučit i zbraň... Co? Nechápu. Ani nemůžu zaútočit s elementalistou. Prosím. Jsem zmaten. Nevadí. Dáme si na to rovnou nějaký vylepšení. Tohle ne, toho se nechci zbavit. Tohle si necháme v inventáři. Společně s ostatníma sigilama, řekl bych. Dobře, nebudeme to vylepšovat, ale můžeme si tam dát nějaký staty a ostatně asi... Dragon! Prosím. Je to jedno. Kdykoliv si můžu dát asi jakýkoliv jiný kladivo. A nevím, jestli to mám přeskinovat, zatím si necháme to na skin. Byť mi nepřijde, že by se úplně hodil k tomu outfitu. Nevím, proč nemůžu útočit, ale co je to za čertovinu? Swap weapon sets, OK. No, budem to každopádně zkoušet, až, jo, ne? Žádná specializace nám nic nedovolí? Nevadí, pokračujeme ve story. Ne. Gotta go. We're free, Commander. What now? Never thought I'd see Cantha. Agreed. You only crash into a research opportunity like this once in a lifetime. I find their technology fascinating. Like that apparatus you were hooked up to in the cell. I kept asking the guards about it, but they threatened to attach it to my mouth if I didn't stop talking. It's reminiscent of a golem mod Tiny and I were concepting right before I left. I hope this debacle didn't cause her too much stress. So, Anka, she's really something. I can't believe that's the same Anka I used to hypothesize with. Kidnapping? Murder? Swashbuckling? Tiny was right. I should have questioned her motives. But hearing from her after so long, it was as if my rational mind short-circuited. Much like the ant's brain when infected with a fungal spore. That's one way to put it. Certain people can cloud your judgment. True. Emotions do take over sometimes. Happens to the best of us. And what does she want with Irene? I needed to brief with Tiny. She's going to yell at me, isn't she? Já jsem hloupej, já nejsem přepnutý na katalista. I'll see you around, Gorik. Marjorie, how are you holding up, Commander? It sure has been a wild week. Everything okay? Your reaction to Casimir's comment about being here. Yeah. No, I don't know. Is something wrong? It's just... I don't know anything about Cantha. Couple of heirlooms for my grandmother. Recipe or two. Like I said, until a week ago, I never had a reason to imagine any of this. It just wasn't an option. Belinda was the one who was so into her Canthan heritage. Should have been her here. She would have loved this. Me? I don't care. Tori, I didn't realize. Why would you? And the thing is, I don't even know why. Isn't that weird? Nebo cože se to v ní probudí. I still don't understand how it is you're here. Highly implausible string of events. Out of the blue, a message from Empress Hin. First official communique from Cantha in over a century, inviting Kryda to re-establish diplomatic relations. Oh, and by the way, do we know anything about foreign airships appearing in their skies and crashing on their beach? Imagine Jenna's face. Imagine everyone's face. When it got to the part about a dragon and a couple Asura, we put two and two together with Tiny and Cantha. Next thing you know, Ambassador Meade has a new portfolio. And an airship to take her and a delegation to Cantha. Didn't know what to expect with the Risen Armada. No one has dared travel this far into the sea in over a century. Luckily, Zaitan's death seems to have left them a bit disorganized. We managed to slip past them on an airship. Handy having a mesmer aboard. Take care, Jory. Well, you're in the clear.
one less thing for me to worry about. Who else is here? Well, quite a few members of Dragon's Watch. Cantha, Timey, plus several Tyrian ambassadors. Sienna, Amber Doomforge, Mirren Skilkin, and some others. Snargle Goldclaw. The guy who writes romance literature? Still, we're in impressive company. It's a little intimidating. You're not exactly lacking accomplishments, my dear. Gods, the past few months alone. I just want to do a good job. Make a solid name for myself. I'd say you've done that. I'm impressed. And a little intimidated. Have you learned anything about our new hosts? I'm a little rusty on my Canthan history, but things seem different from what I would have expected. Well, there was a tsunami when Zaitan arose. A lot of Kainang was destroyed. Uninhabitable, maybe worse than Lion's Arch. Apparently filthy with Risen. Zaitan, of course. Which led to a rebellion against the Ministry of Purity. Pretty bloody one, too. Massive civil war. Who knows how long? Sounds like things were pretty bad until some Tengu holdouts joined up. Turn the tide. Maybe. Still trying to piece it all together. But yeah, not exactly what we expected. Crash course. But where would the fun be in that? Huh. How's the new job going, Cass? It's not boring. Lots to learn. But I'm starting to get a feel for this diplomacy thing. I've already met several officials open to discussion. Of course, you can get some who are hesitant about Cantha opening. Don't lose sleep over a few jerks still stuck in the past. Negotiation does take dealing with all kinds. Stubborn certainly is a kind. But you'll hold your own. Thanks for all your help, Cass. Dobře, tak dvě věci. Jednak si odemkneme teda ty nový specializace. Jednak můžeme začít rybařit. Cast your line, cast your fishing rod, releasing your line and bobber into the water. Kde si to equipnu? Kdeže si to equipnu? V equipment? Tady nevidím moc těch fishingu. Tady je jich hromada. Želva zamčená, ok, nedá se nic dělat. Wardrobe, outfits, dice, glider skins, tady vypadá, že to přibylo víc. Novelties jsou nově tady, nebo nejsou nově? Mám pocit, že jsou nově tady. Jadebot. Miniatures, jasně, to je starý panel. Finishers, mail carriers, to tady asi všechno bylo předtím. Skiffy, jasně, skiffy, pardon. Hej, ano, je to tam. Dobrá, máme lepší skin na to, ještě pořád zamčený, ale chtěl by to nabarvit, co? Dice. Skiffs. Hezký barvy, to jsou docela dobrý barvy, ale jelikož už takhle máme nabarvený všechny ostatní všechny ostatní equipment, tak uděláme to samý i s naším skiffem a nabarvíme to v barvách ukrajinské vlajky, a abychom ukázali naši podporu. Dobrý, možná trošku bledší modrou, ne tak lesitou. Co Oasis, ta je až moc do zelena, co Sandshark, tou máme nabarvený všechno ostatní. Nevím, co třeba Sky. Blue Sky? Možná. Ať nepoužíváme všude stejnou kombinaci barev. Přijde, že tady ty barvy jsou výrazně hnusnější než všechny ostatní, což je dost zajímavý. Ale dobře, dejme tomu
takhle nějak to nabarvíme. A až to budeme moc používat, což zatím nemůžeme. Tak jo, jedem. Jdeme rybařit. Kde nám dovolí rybařit? Tady v té oblasti. Kde to jsme? Co to je za zahrádku? Jej. Point of interest. Satan Prison. To je moc hezký, ovšem vězení, to je trošku takovéhle vězení v krytě rozhodně nemáme. Tady se očividně nedá rybařit, škoda, nedá se nic dělat. Ale co ještě můžeme udělat, tak je samozřejmě přepnout si na katalista. Okamžitě umíme všechny skilly. My power shapes and bends the world. Dobrá, takže můžeme build up elemental energy, OK, whatever. Předěláme si trošku skill bar, uvidíme, co se nám bude hodit. Třeba. A budeme se muset všechno naučit, ach jo. Oh no. Nevadí. Můžete mě už dostat do nějaký fáze, kdy... Wow, tornádo, toho katalista jsem zkoušel hrozně málo, takže o něm vím skoro, nevím o něm skoro nic, takže to bude asi docela náročný proces se to všechno naučit. Tiny, they've released the commander, Gork too. Good. I look forward to telling Gorak how much of a choya brain he was for trusting Anka. To be fair, we all agreed to the plan. Yeah, if by agreed you mean went along with it, but told you the whole time it was a bad idea. Yeah, but you're right. We did. Still, he and I are gonna have a talk. The commander. Aureen found herself a nice little sea cave to rest up in. She'd love for you to come by. I hitched a ride with a local fisherman. If you don't mind answering a few nosy questions, I bet you can too. Don't forget, you need to meet with Detective Rama as well. Dobrá, hned. Pardon, nedával jsem moc pozor. OK. Že tohle dělá nějaký ring okolo nás. V pohodě. Dává smysl celkem. Peasant. Hezky to tady zametajno. Co se to tady děje? Another incident report in the accounts receivable folder? They better shape that rookie up. A Kane. Můžu s tebou mluvit? Nemůžu. Očividně. Co je to tady? Sit. Je tam nějaký nový achievement za to, že budeme sedět v nových těch. Jade Battery. Opět. Potřebuji nějakou masterku, kterou ještě nemáme. A nic moc dalšího se tady očividně dělat nedá. Včetně toho, že se nedá mluvit s touhletou bábou. Nic. S nikým si nepokecám. Hej, proč je to tady otevřeně, já nemůžu skrz? Proč je tady neviditelná stěna? To je normální, to vám přijde jako v pohodě. Dobře no. Tak sem se nepodíváme. Co je tady vzadu? Já tady jsem, odtud jsem doslova přišel. OK. Rybaření. Co to řek? A tyhle ty lášky budou podle mě muset vychytat. Wow. Kdo to říká? But perhaps it should. Unlike you, I sense the malice in these changing tides. A threat that should concern us both. Nevím, kdo na mě právě mluvil. Můžu rybařit tady? Ne, koj. Já chci rybařit. Cast your fishing rod, releasing your into bottled water. Okay. Have been released from prison following their sudden and impromptu arrival in Cantha. Humanitarians cheer while others are more hesitant. Should they be allowed free reign or be kept under a watchful eye? Co se to tu děje? Já myslel, že si můžu pokecat s tím novým tom. Pro jistotu si všude sednem. Tady to je nějaký rozbitý, to si toho asi nevšímejte. Stejně tak tady to je normální, to je v pořádku.
tenhle trůn je relativně v pohodě, taky to není úplně přesný, ale dobrý. A tahle židle trošku nám klipuje noha skrz, ale co se dá dělat. Tady teda nic není, jenom nějaký pezant. Dobře. Velmi nudné vězení, ale OK. Lieutenant Francis, ten vypadá víceméně od nás, z naší výpravy, ne? Nový Shinji. Shinji, samozřejmě pro ty, kdo nevědí, možná kdo nehrál Guild Wars 1, Shinji byla začáteční oblast i tam toho rozšíření, nebo prvního rozšíření vlastně první hry. Takže v podstatě tam to ani nebylo rozšíření, to byla spíš nová část hry, prostě samostatná část hry. Hej, thank you. Tady je nějaký daily. Máme tady nějaký daily. OK, skočíme, no, ne, moment, zpátky. Jdeme po schodech jako civilizovaní Asurové. OK. S někým si tady můžu promluvit, ne? Heleme se. We can't change what was, only what will be. What will be? Commander, glad to see you here no matter the circumstances. Incredible, isn't it? Even during my Corsair days, I never dreamed I would make my way to Cantha. What brought you here, Siana? I'm the official representative of the Republic of Alona here in Cantha. Zaim apparently thinks that since I helped broker peace between Joko's loyalists and the Sunspears, I can do anything. How are things in Alona? Better than it was in the Joko, but not without conflict. The work we began at the summit of Jahai continues and will for a good time. Is anyone else from Alona here? A few were allowed to accompany me as attendants, and a few others joined as representatives of the Crystal Bloom. You know the type. They'll follow Aurine wherever she goes. And have people been treating you well? I'm as mistrusted as any other foreigner, which has been refreshing, actually. No one seems to care that I'm awakened. Cantons know the dead sticking around is not always something to be feared. I guess that is something you share. Co tohle je, Zírko? Můžeme tady rybařit? Ne. Nope. Tady? Nope. Fuck off, frogs. OK. Slezli jsme po schodech. Jsme u waypointu. Tenhle waypoint vypadá trošku jinak, ale to jsem víceméně věděl dopředu. A že tady mají vlastní waypointy, to jsem tak nějak zaregistrovala. Harbor Market. Peddler. Ten nám nic neřekne, nebo ta. Raptor Shepherd, Raptor Taxi. To prosím, where are you heading? Asi nikam? Jaya Bluffs? Nowhere. Nowhere. To asi ještě nevyužijem, ale zajímalo by mě, jestli by mě fakt odvezli úplně jako kamkoliv bych si řekl. Hello, jak se máte? Aristokrat. Nice. Picture us here. The people seem friendly. Market's close. Lots of fresh air. We'll need to keep that stuff in mind when our baby comes. Wait, our baby? Hej, kam zmizel tady ten mout? Nebo co to tady bylo? No jo, kaluže, OK, jasně no, ale musíš, já jsem tady zatím toho moc neviděl, že jo. Bim bam, bim bom. Já nevím, že tady jsou nějaký lepší vody. Minimálně jsem chtěl tam ulovit nějaký ty koi kapry.
Dobrá, tady jsou nějaký eventy, celou dobu okolo nich běhám a ještě jsem žádný neudělal. A kde to jsme? Tady někomu lezem domů. Všude baterie, tyjo. Který furt nevím na co jsou. A doufám, že to záhy zjistíme. Nový ambient creatures a nový bylinky. Dry soil, to je na co? Tady můžu něco zasadit. Nebo jak si to mám přebrat? OK. Máme vodníst na kompost, jo? A kompost je kde? Co to děláme? Tohle není srdíčko. Nebo je to srdíčko? Ne, to je prostě jenom nějaký event. Flaxy jsou tu. Zajímavé. OK, tohle je k čemu? Jo, tím asi můžeme. To si naplníme, že ano? Tak. A co je tohle? Proč tady lítají ty mušky? Nebo, jo, aha, to asi nejsou mušky. Tak a teďka můžeme zalít tady tu dry soil, že jo? A něco nám tady poroste. Tohle je ten event, jo? OK. No moc lidí to tady neprogresuje, jsem tady skoro jediný, to vypadá. Jsem tady sám. No to, aby jsme si pospíšili, ale abychom to dodělali, že ano. Wheat, OK, pozbíráme toho co nejvíc. Ten Shiba! Pejsek! Je tady pejsek! OK, zalijeme toho co nejvíc. Kde nějaký kompost teda? Co to vidím? Oh my god. Nový typ stromu na pokácení. Není ho škoda, takovýho krásného, ale kompost. Kompost. OK. To hnedka progreslo o dost. OK, takže to je prostě jenom event, jo. To je dost zajímavý. Sugar pumpkin, ty jsou nový nebo nejsou? Upřímně si nejsem ani jistý. Spousta. Sugar pumpkin jsou starý. Old news. Nuda. Natočíme novou vodu. Ještě můžeme sbírat na kompost. A jo, a stříkat ty. Nějaký jsou tady prej zaneřáděný. Rostliny. OK, odevzdal jsem to nebo co? Jo, počkat, tam jsme se brali ještě nějaký ovoce, máme to prej donést nějakýmu ne až tak šťastnému. Co je, proč nemůžu sebrat ten vít tady? Hele, a pesticidy. OK, a pesticidy jsou special action, což je docela dobrý. Kde to mám použít, ha? Hej, to mě jako zbavilo těch, jo. Já slyším nějaký mouchy, ale nevím, jak mám poznat. Tady to je nějaký zamoření, ne? No dobrý, tak to už jsem se těšil, že ta druhá věc je do toho. A já fakt nevím, kde jsou nějaký zamořený kytky, ale to nevadí. No tak. Sanctuary, to bude on, to bude ten gardener. If you're looking for things to do, I could use some help tending to the garden. Happy to help. What can I do? Well, you could... No, dobře. Jo, odevzdal jsem to ovoce? Skoro tak vypadá. Zalejváme, nebo co děláme? Rychle. A už nám nezbývá moc času. Nevím, o kolik to... Soybeans, to je nová kytka, to jsme to ještě neznáme, že ne. Dělej ale něco, dělej!
Jsme v háji. No tak. Pytle, fakt. To vážně. Nevím, co je nejrychlejší, upřímně. To nestíháme, co? To asi nestíháme. Zalejvej! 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 Kde? Tady taky. Sucho. Ne! Ne! Ještě! To bylo úplně na poslední chvilku. Dobrý. Writ of Satan Province and Imperial Favors. Ty jsou k čemu? Co jsme to dostali do inventáře? Double click to consume, double click to add 5 Imperial Favors to your wallet. Can be spent at vendors in Satan Province. Ty byly taky v první hře, víceméně podobná měna. Takže dobrý. Ok, takže teďka, co ten... Ok, co ty soja beans? Soybeans. Soja. Nový recept. Budou nový recepty. Jak já se těším na nový recepty. Co to dělám tady? To můžu nazbírat dopředu. Tenhle ten vít. I když tady zrovna neběží ten. Počkej, tohle zastřihávám, nebo co s tím dělám? Focused. K čemu to je? Netuším. Fang the deer. Perfektní. Chci vidět. Nechci. Fuck. Ukaž, kde máš ty. Zuby. Nice. Nice bestie. Tak co je na čase učit se skilly, nebo? Takže tohle dělá. Arc your hammer creating a ring of jagged rocks to damage enemies. Bez nějakých kondic, bez ničeho, jenom prostě takovýhle kroužek. Strike damage. Ty vole, tady se člověk schová ve vysoký trávě, jako Pokémon. Ano, tady to vypadá, že je fakt hodně vody. Můžeme rybařit odsud, nebo jsme moc vysoko? Out of range, ok. Tak. Tady. Offshore fish. Cože? Tak, jedem. Boom! Wait for a fishing float to bob, water splash, then set the hook. Ok. Co mám dělat tady? Reset line? Teď! Co? The fish is trying to escape. Use the skills to keep your lure over the target. When the yellow bar is full, you've got the fish. If the bar empties completely, the fish will get away. Hey. Tak, no tak, jo, takhle. Neutíkej, rybo. Fuck. Kam jdeš? Chill. To bych měl dělat asi klávesama, co? Nice. Mullet. Co je to za rybu tamhle? Oh my god. Adolescent Leviathan. To nás asi zabije, co? Když tam vlezem. Co tady? Nějaký bonus, když budu rybařit tady? Offshore fish. Jo, aha, tam se nedostanu, to bych potřeboval asi lodičku, co? Tak to funguje, je to tak? Říkám to dobře? Co? Jo, už můžu? Aha. Fuck. Dobrý, zajímavá mechanika, ok, docela to jde, nic moc revolučního, ale fajn, může být, proč ne? And Satan Province Fisher, dostali jsme Bluefin Traveler. Fishing hole any open water. Fishing hole none open water. To je nějaký komplikovaný. The charm of fishing is in pursuing something elusive, though attainable. It is a simple yet profound practice of hope. Fine.
Leviathan. Wow, nové vody. Nové vody. Hele, někdo útočí? Ne. Ty vole, co je to tady? OK. Reduces incoming damage by 10% per stack. A stack is added every few seconds. OK. Susceptible to depth charges. Nerozumím tady tomu fightu. Kapy nějaký. Tohle kdo? Jo, takhle, on je tady ten. Jak se jmenujou vlastně tady ty? No víte kdo. Tyhle ty lovci, no. Tahle ta rasa lovců. Co to dělám teda? Deploy Jade Sphere, ta Jade Sphere, no jasně. Mám tady trošku málo skillů. Nevím, mám zabíjet tyhle ty nepřátelé nebo... Začínám litovat svých impulzivních rozhodnutí, no tak co se děje tady? Teďka tyhle dva jsou nějaký spojený. Máme nějak zabít, nebo co mám dělat? Tenhle ten dává štít tomu druhému. Tohle je meta, jo, a já jsem na metě sám, tak to asi nedáme úplně, ale v pohodě. Já hlavně ani nevím, co se tady dělá, takže... Proč jsem v té mapě sám? To už jsou všichni dalek, to už se jako všichni posunuli, jo, nebo co? A že se ani nezavře ta mapa, nebo tak něco. Nikdo už není v Xinjiang. Jak je to možný? Už jsem dostal nějakou špatnou mapu. Nevím, no tohle je asi k ničemu, tady to pobíjení těch Nímandů. Nevím, jestli patří k tomu eventu, nebo co se tady děje. OK. Tahni, chcípni. Co já nevím, tady nějaký... Tomuhle máme pomoct, nebo... Co? Nerozumím tomu. Ne. Jsem zmatený. Dobře, vykašlám se na to. Tady to nám očividně nesvědčí. Nehledě na to, že nemáme ani 2 skilly, takže bychom je měli asi doplnit do našeho arzenálu. Ale zajímavá bestie. A zajímavý, že je tady tolik podvodního prostoru. Tak co si dáme za elitku? Asi tenhle ten a nevím, no. Třeba tohle. Uvidíme, co se nám ještě bude líbit. Proč? Že zdravím. Ano, může si přijet, nebo respektive nevím, jak budu doma. V sobotu asi nebudu doma, ale v neděli bych mohl být, no. Takže klidně, ať si přijede pro vrtačku. Nebo jestli ji mám dovést. Tak jo. Jdeme objevit náš první hero point. Tady fakt nikdo není v té mapě, ale já to nechápu. Jo, tak to jo. No tak to tam budu taky. No tak se můžeme domluvit na sobotu asi. I když, jo, nevím, no, ještě musím zjistit, co budu dělat o víkendu. Welcome to Xinjiang, fellow traveler. I was just about to start my mental exercises. Mental exercises? Oh, you must be a mesmer. That I am. At the monastery we practice a very precise art.
Rather than summoning phantasms, the virtuoso creates manifestations of our daggers to aid us in battle. It takes years of practice. Mám to číst, když nejsem mesmer? What are you doing at Shinji? I came to Cantha not too long ago. It's tranquil here, quiet. It reminds me of my home, the Grove. I heard the mesmers practice a very specific craft at the monasteries. I wanted to see. Shinji is beautiful. That it is. It's not filled with technology and garbage like New Kaineng or Ekawald. Shinji is perfect for practicing mental magics. It's easy to concentrate. Remind me again what makes a virtuoso so special. The virtuoso is a master of the blade. The dagger, more specifically. We've learned to concentrate all of our magics into our daggers, bringing them forth as unique phantasms to aid us. That must have taken years to master. It did, but the result was potent. It takes far less energy to summon forth a phantasmal dagger, making us quicker, more prepared. Do these phantasmal daggers behave differently than a normal phantasm? They stick close to their master, ready to fly and slice through the mesmer's foe at the slightest twitch of their mind. I'm curious about something else. Tak tohle jsme ještě neslyšeli. So a virtuoso is a type of mesmer. Jo, tak tohle jsme slyšeli. Tohle. Aspoň vidíte, kolik dám, jak se soustředím. So you don't summon phantasms. No, we do not. We find that phantasms are unpredictable, difficult to control. Our phantasmal daggers are far more refined. How so? They don't run about, causing havoc. Focusing on our daggers, summoning them forth to aid us in battle, it's elegant, refined. I'm curious about something else. Why daggers? The dagger is quite elegant, simple. Initially it was just used in practice for meditation while we were learning to summon forth a weapon in the place of our phantasms. It was perfect. You could say you sharpened your wit. Hardy, hardy, har. Beneath the tree's cooling shade you can feel the landscaper's pride and accomplishment. Commune with this place of power. Okay, nic moc zajímavý hero point. Zipline. Prosím. To je taky Jade Tech, jo. Okay. No. No. Kde jsem? Zmizel jsem. Dobrý. Tady pokračuje story, jo. Teach a man to fish. He stays fed for a lifetime. Just hope he likes fish. Fisher. You're the one needing a lift out to the sea caves? Your friend said you might be by. I'm happy to give you a lift whenever. Odd one, that friend of yours. Smart, but in a kind of unsettling way. Fedáku si tu ještě. S vrtačkou může být problém, ovšem. I can take you there quickly if you'd like. Not yet. Ještě jsem to tady neprozkoumal. Sure, fish. Crowds are already a nightmare. Now it'll be full of visitors too. Might be interesting to check it out. There'll be people from all over Tyria. I'll pass. Getting claustrophobic just thinking about it. Tyhle ty obličeje jsou tak ohyzný, já to nechápu. Jak tohle mohl dopustit ArenaNet? Rybaření! A nějaká nová, to jsou ty holes, o kterých slýchávám, nebo co? Můžem? Nice.
Okay. A co znamená žlutý háček, jakože je to těžší, náročnější, nebo jo, skoro tak vypadá. Moderate difficulty. No tak, ne! Tenhle ten je docela pomalej, ale ne, tady ta. A tady ten prut. Můžeme si pořídit rychlejší prut, nebo co? Ty vole. Hej. Tak jako když to jede na maximální rychlost, tak to ale nemůžu stíhat. Tak to je trošku nefér, ne? Ty vole, to je boj. To je Leviathan. Nice. Co jsme dostali? Cherry Salmon. Ty animace jsem si ani nevšiml předtím. Tohle nebudeme zkoušet dál. Item collection. Pořád sejtank. Jo, a tady jsme si mohli ale teda přečíst, kde to najdeme. Fishing hole, shorefish. Aha, chápu. Favorite bait, any time of day, any. Jo, tady jsou nějaký i ryby, které se chytají výhradně v noci, jo? To je zajímavé. Did you ask her? Yeah, she's moving to the city to look for work. Sorry to hear that. Would you ever move there? Seems fun. I'm not really a city person. Loud, polluted, expensive. What? I'd swim to Kaining before I'd let someone like her get away. It's complicated. Ano, láska je komplikovaná. Tak co, kolik jsme tady to prozkoumali? Tady je hlavně celý nějaký, oh my god, tady je tolik věcí. Nějaký tržiště. Minister Lee is putting together a task force investigating a severe uptick in crime throughout the region. We will continue to monitor the situation as the ministry conducts their investigations. Nice choice. Our giant tuna was caught fresh this morning. My daughter will be thrilled. Your tuna is her favorite. Well, she has excellent taste. Ale co, máme všichni stejný ty, jo. Stejný materiály. Teda stejný věci. Co je tohle? Fine fish fillet, fabulous fish fillet. Počkat, nechápu. Kde to vezmu? Můžu to udělat nějak z těch ryb? Co jsme pochytali? Mám je v inventáři, mám. Use! OK, takže můžeme vyfiletovat rovnou. Ani nepotřebujeme žádný filetovací nůž. Nebo jak se tomu říká? V češtině je to asi filetovací, ne? Teď nemá ani polívku, prodává bagly a diamanty. Ty seš kdo? Oh no, další specializace, teď to budeme muset všechno zase číst. Greetings friends, don't think I've seen you in this part of Xingjie before. Are you a guardian? I don't see your flames. As a willbender, we don't show our flames until we act. And by then, it's too late for the enemy. What's a willbender? Sounds daunting. We are the fated guardians to the Cantha throne and those deemed Wayno Su. It is closer to the stars. Mimochodem, Wayno Su v překladu. It is an honor for those chosen to serve. It's tradition. That's fascinating. I've never heard of willbenders before. For a long while, we functioned predominantly in the shadows,
As protectors of the Canthan throne, we moved in secret, disposing of the Empire's enemies swiftly and quietly. What makes a Willbender different from, say, other Guardians? While Willbenders are indeed protectors, we're more brutal. Some call us Hands of the Throne, or the Emperor's Sword. I'm curious about something else. Offhand swords, fascinating. My friend has a good eye. An offhand sword is the quickest and easiest weapon to reach for on a whim. We sense a threat, and we quell it. That doesn't leave much room for defense, I gather. It's true, though when pressed we can hold our own against the toughest of foes. We also use physical abilities to bolster our lethality. I'm curious about something else. Tell me about your virtues. How do they compare to other Guardians? We hold our virtues on our flames until the time is right, projecting ourselves around the battlefield with them. We support our allies by killing their foes. What are you doing here? Between friends, I heard there were newcomers to the land and wanted to get a first-hand look at the new hairstyles. It's simply fascinating. Also, I'm assessing potential new threats to the city. Well, I have great hair, at least. What are you keeping an eye out for? It's just what we do. We look out for trouble. We protect these lands, our people. Help out whenever we can. It is a Willbender's duty to keep Cantha safe. What are Willbenders? To už jsme se ptali, že jo? Dobře. Ale nic moc nám neřeknou zvlášť, protože my jsme katalisti. Tady je ten taxík, jo, u toho už jsme byli. Tak možná objevíme ještě tamhle ty dvě pojka. A budeme pokračovat ve story, nebo dáme další, promluvíme si s tím dalším story giverem, nebo moment, jo, nebudeme přeskakovat nic, pěkně po souši a pomalu pěšky, ale tady je stejně zavřená brána, tady bychom to neproběhli, ok, tak nic, moje chyba, očividně bychom to proběhli. Vždycky čas pozbírat bylinky. Cože jsem to viděl, Daily End of Dragons, Complete Daily Achievements, jasně, co za to dostaneme vůbec? Nic. Odměny žádný. OK, zajímavý. Ona možná je to někde jinde, ne? End of Dragons, Cantha. Kam se to sbírá? Zkusíme udělat nějaký daily. Teda, já nevím, co tam je daily Echo Vault, no tak tam ještě nejsme. Escalon Fisher. No ale my stejně nejsme v Echo Vaultu, takže nemůžeme dodělat tady Wandering Cantha. Na to budeme muset počkat. V pořádku, nespěcháme nikam, že ne. Koukám, že tady Pezanta taky ovlivňuje Book s gravitací. Town Outskirts. That fur of yours. It's all over my robe. This was expensive. It's not your fault. I just need to get used to living out here again. Dad always said I wasn't much of a farmer. Yeah, I miss him too. S kým se baví? S tou krávou? No jo, prosím vás. Seems like everyone I once knew here is gone now. Dea? No, I'm sure she's busy. I saw her uncle at the market the other day. Said she's engaged now. I'm happy for her. OK, řekli jsme ještě jedno pojko a to je tahle ta brána.
Bell Passage. Co pak to tu máme? Tak jo, jdem si promluvit s rybářem. Respektive nechat se s ním odvést. Kam si? Do neznáma. Snowforge is our winner. Tady je nějaká soutěž. Isn't tough if one develops patience. Who has time for that? Co je to za pezanta tady to? Jasně, ještě chvíli. Co je tady? Je mořská želva. Chci ji ulovit. Ne? To mi nedovolíte? Koukám, že specificky tenhle mount má trochu problém s načtením se. To je instance? Uiii. A pokecáme, nebo jeden potichu? Jo. You actually know a dragon. You just sit around and eat snacks and shoot the breeze like it's anybody? Well, generally we talk about slightly more important things than that. Oh, you're not secretly a god or something, are you? No, not that I know of. Kdo ví, ale... The other Asura talked a lot. Do you all talk a lot? I mean, is that part of your culture? You mean timely? No. While we enjoy a bit of discourse, most Asura are nowhere near as loquacious as she. Dobrý, jsem bych doploval taky teda, ale upřímně. All right, that's as close as we get. Not gonna ground her just to keep your feet dry. Seize the moment. Commander. So good to see you walking free again. Yeah, what was it like? You know, in the slammer. Did you get any prison tattoos? Yes, that's enough fun at my expense. Now, where's Aureen? She's inside, resting up. Don't worry, really. I just finished running a series of tests on her, and frankly, I'm baffled. Her vital signs are completely normal, but her magic, it's nearly non-existent. They drained her magic? Yes. And that extractor thing they shot her with left us no clue how it works. Or how to cure her. Lady Timey, your request to accompany Ambassador Meade to court has been approved. I'll be your escort. Lady Timey, huh? I could get used to that. Consider me escorted. Woohoo! Can't wait to get a closer look at those mechs. Come. I can feel Aureen getting restless. She knows you're here. She spent most of her time sleeping, but hearing you were on your way woke her right up. Champion. Aureen, you're sure you're... I'm fine. Tired. And there's a hollow feeling. Není to ta Jackova esence, že ne? Is missing. I see. Commander, can we talk over here for a second? Hej, já jsem zaseklý, dobrý. I think this is taking a toll on her mentally more than anything else. Wish we could perk her up somehow. I hand-fed her fish as a hatchling when she was fussy. Well, there's a great big ocean right out there. Need any fishing supplies? You have fishing supplies? Hey, there hasn't been much to do with Kaz spending all day in meetings. It's meditative. Okay. Tohle už umíme.
No tak. Jsem posral já. Co je tady to? Ne, že bych to četl, se soustředím na chycení ryb, ale máme novou rybu. Seitan Province Fisher, Chestnut Sea Bream. OK, velmi jednoduchá ryba. I have something for you, Aureen. As you fed me when I was young. But I'm no longer a baby dragon. Co tím chceš říct, že ti nebude stačit jedna ryba? You could be an ancient dragon, Aureen, and I would still come with fish. That might be optimistic, given your lifespan. But thank you. I will enjoy this. I apologize. I was reckless. I wasn't thinking far enough beyond the moment. You were everywhere out there, and we don't need you to be everywhere. I know. I can't face that feeling again. That there was more that I could have done. Well, you'll have to get over that, because it's inevitable. You're right, of course. What was that weapon the Aether Blades used? Any ideas, Commander? No, none. But I'm going to find out. I still need to meet with Detective Rama. I'll see if he knows anything we don't. Oh, yes. Kaz told me about that. Have fun. You caught that she's meeting with the Empress later, right? If I could have told her a year ago that she'd be here now, well, she never would have believed me. Well, it sounds as if you have plenty to do, Commander. And Aureen needs rest. So, I'm going to officially chase you away. Thank you for the fish, champion. Will you be okay? I've never felt anything like this. So, I really can't say. It could be the start of something worse. A slow dwindling of the spirit to nothingness. But I have no reason to think it will. It's not like anything I felt with Krelgatoric. Like only a small sliver remained to reform the rest from void. So all I can say is that, for now, I don't believe I'm going anywhere. Go on. I've got things in hand here, and Aureen doesn't need any more excitement. No, prosím. OK, Marjorie už nic neřekne. Ty taky ne, Kate, jo? Dobře, no. Nechte si svá tajemství. Dobře, to tady nebejvá, když jsme v instanci? Nebo jak to tady funguje? Jo, tak přece jenom. Hele, Legendary Crafting. Ano, chci, prosím, ano, dejte mi legendárky, nový legendárky, ano, yes, please. Double click to select an Aureen themed legendary precursor weapon. Per account, are you sure you want to purchase it now? No, upřímně mám. To je to, na co mám nárok z toho, ne? Z toho story. Let's go. Tak, ale ještě se pořád teda musíme rozhodnout, který ten prekurzor budeme chtít, že jo? Tak, jak vypadají? Jak vypadají prekurzory jako takový? OK, tohle vypadá jak Frostfang trochu. Tohle je nuda. Tohle je ještě větší nuda. Dragon's Claw díku fakt nepotřebujeme. Dragon's Gaze je co? To je Focus. Focus už taky máme. Dragon's Bite je Greatsword, ten nebudeme dělat. Dragon's Weight, ne, kladivo taky nechci. Dragon's Tail, Mace,
There's a thought, ale misku asi taky nebudeme dělat, protože tam jsou recepty. Nevím, jestli už recepty až na 3. úrovni, takže za tu kolekci na první generaci, takže tam musíme udělat mood jenom kvůli vařícím receptům. Pistole ovšem připadá v úvahu, teoreticky, místo kvipu. Nevím, že by mi přišla nějaká úchvatná extra. Puška, taky celkem zajímavý nápad, i když Predator je docela v pohodě. Dragon's Wisdom, to je scepter, ten ani nápad, scepter už máme. Stejně tak štít, ale jako obvykle štít bývá hodně zajímavý. Dragon's Insight, stavka, opět to byla zdvojená. Meč byl původně jeden z těch hlavních, který jsem vybral jako potenciální kandidáty, a stejně tak torčka. Takže otázkou je, co z toho je hezčí. A Dragon's Voice. Warhorn. Warhorn taky budeme dělat. Warhorn budeme dělat druhou generaci, protože tam je nástroj hudební a ten chci taky. Meta začíná zase. Kdo mluví? Unlike you, I sense the malice in these changing tides. A threat that should concern us both. Well met, Commander. Nazdar. It's good to see you up and about, Commander. Aurene is still resting at the moment. How are you all here? This is where Aurene dragged herself to shore. With her in such a vulnerable state, the Empress thought it fitting to let those who knew her tend to her. So we were allowed to accompany Kate here. That's reassuring to hear. Hej, já tam nesmím? Respektive nemůžu ani. To je dost nesmyslný. Hele, schválně, jo. Zvládnu to rybaři odsud? Ne, nezvládnu. Mají to pojištěný. Arena to má pojištěný. Tady se nedá nikde stoupnout na sucho. Tady se musí na skifu. Co je tady? Tady vzadu. Nejsou tady nějaký boční dveře? Boční vchod? Ne? Nic? Kate zalezla do jeskyně jako jeskyní drak. OK, tenhle ten mastery point mě má jako zastavit, když na něj můžu vyletět skyscalem. By reaching this location you have proven your mastery of Canthan terrain. Commune with this place of power. A dělá někdo metu? The allied forces are currently fighting the Etherblades, Zone 1. Počkat, tohle je nějaká meta, ne? Tohle taky vypadá jako meta. Ale to je někde úplně jinde. Hele, tamhle nějaký ostrůvek, který jsme ještě nedělali vůbec. Kde jsme nebyli. Jo, protože to je za tou bránou, že jo, to bylo... Či je to loď? Můžu si ji půjčit, prosím? Oh, fuck. Nemá kolizi, dobře. Tohle je offshore. Dokud nebudeme mít skiff, tak je nám tak k ničemu. No dobře, takže další story je tímhle směrem. Počkej, takže jak vypadá tahle mapa teda? Zendaijan. Jak vlastně vypadala tahle mapa v minulosti? Upřímně už si nespomínám, ale Zendaijan... Seitank... jak to tady bylo rozložený? Tohle koresponduje čemu? Crystal Cave. No uvidíme, až toho objevíme víc asi, ale jsme každopádně tak zhruba v půlce mapy. Uprostřed mapy bych měl říct spíš, než v půlce. A naše první srdíčko. Monastery Training.
Earn the monastery's trust by participating in Defiance, Combo Field, Dodge, Obstacle Course and other forms of training. Oh my god, to je úplně začátečnický věci. Trainer Yamigi. You seem like you could use a lesson in precision. Excuse me? You heard me. Pick up a brush. Show us what you can do. Isn't this a class for children? It's a class for anyone who needs a reminder that accuracy is at the heart of mastery. Now, show me 5 clean strokes. I just draw 5 lines? 5 clean lines. And if you finish those before timer runs out, draw more. I'm not sure if I'm getting it. Ari. Oh, the outsider! Is it true you're part dragon? And you can kill me just by looking at me? No. Neither of those things are true. What are you doing here? Before we can learn to use a weapon, the master makes us draw 1,000,000 lines. Do you want to try? What do I need to do? I'm not very good at explaining things. The master can though. That doesn't sound too bad. Next time. See what happens. So that's it. Ha! I knew it. Thank you, Master. Most people here, they don't know a rhomboid from a deltoid. Fine. Easy. So precise. Oh my god, uděláme celý srdce jenom tímhletím. Já vím. Jsem master. Jako... Stěžuje se to, nebo... Jak to funguje? Well, as I might, I can't find any fault with that. Wow, ok. Co je můj rekord? Ne, už nechci. To bylo fun. Ani ne, ale dobře. Hero Challenge a tentokrát to vypadá na fighting. To begin your final test, please proceed forward to the examination arena. I beg your pardon? Dare to test yourself in combat? Get ready to lose. Please note, we are not responsible for any injuries, fatal or otherwise, that occur during this session. Dobře, tak jdem se učit další skilly, jo? Druhý skill. Encase your hammer with earthen spikes to deliver a powerful blow. Co to bylo za channel, ty vole? Ještě jednou. OK. Nevím, jak moc silný jako ve skutečnosti je, ale v pohodě. Summon a projectile of earth that circles around you. Cože? Teď začne být těžší, nebo tím tak nevypadá upřímně. Striking enemies that it passes through. While the projectile is active, you take reduced damage from strike. You take reduced damage through. While this projectile is active, you take reduced damage from strike. Takže tohle je částečně. But just wait. One day we machines will rise up and have our revenge. Okay. Just kidding. A little joke to cheer myself up. Ha ha. Ha ha. Ha. Tohle je zároveň tady defenzivní, ale má to flip over skill. Redirect any active circular projectiles towards your target. A podle toho, co mám za projektil, tak to dělá jinou kondici, ok. Co je tady dál?
About those things I said, no hard feelings. That was simply a test to provoke an emotional response. I applaud your excellent self-control. Očividně s ní můžu fajtit furt dokola. A dostal jsem tady ten high? Jo, dostal jsem hero point, ok. Your execution of the fifth form is fine, Ben. Excellent, even. I don't know, Master. I think I might not be activating my trapezius, and that's why I'm not getting full extension. Well, then try doing it that way next time. See what happens. So that's it. Ha! I knew it! Thank you, Master. Most people here, they don't know a rhomboid from a deltoid. Skvělý. Those things I said. No jo, to už jsem taky slyšel. That was simply a test to provoke an emotional response. Co si máme dál? Weaponsmith? Vážně? You believe this place? It's so pink, uncanny. Anyway, how can I help you? I was told you might have something to help with the mech's defenses. Oh yeah, you want to knock your opponent down a peg, eh? Soften their defenses? I got what you need. And what would that be? A spell slinger like you should grab a focus to break through. Ah, thank you. No free samples. Jenom obyč zbraně. Nejvíce obyč zbraně, co se můžou koupit. These grounds have trained generations of Cantha's greatest warriors. Nowadays we mainly produce bureaucrats with good core strength. It'll be nice to host a real warrior for a day. Goodbye. Oh, gee. Kick. Tak ne. Žádný emoty. Co tu máme dál? Trainer Longfeather. Tengu dohlíží na nějaký, co to je tady? Za cvičení, ha? Další jade baterie. Open arena. Next practice battle occurs in za 10 minut. 10 minut tady nečekám, tady upřímně. Oh, hello. Are you here to give the course a try? I'm intrigued. What do I need to do? Your goal is to get up to the very top of the course. You can jump and use your glider to help you make it up there. Sounds easy enough. Thanks. Tak moment. Okay. Oh, tady nás učí glidovat, jo? Fuck. Glidovat v kombinaci se skákáním. Hádám. Pohodka. No tohle nám dává progres, to je hustý. To je zajímavá technologie. Hele, Gorik, what the fuck? Can't talk, Commander. I'm training. Mantis pose. Ruthless as the beetle. Deadly as the mantis. Resilient as the roach. Yeah! Can't talk, Commander. Okay, to už jsem slyšel. Training. Ruthless as the beetle. Deadly as the mantis. Jsme tu. Easy. Easy money, co jsme to dostali. Wow, nějaký nový loot. Jade Rootstone, used in crafting of End of Dragon's legendary item. To je tak jednoduchý dostávat tady nějaký runestone, jo? Ty se obvykle kupují za hodně peněz. Hele, Ritualist Ancient Canton Medium Shoulder Pads. Medium, to se mi líbí. Unlock skin. Ok, jak vypadají? Preview. Zajímavý na Bendra možná. Ale dají se přebarvit, takže klidně na cokoliv dalšího. Co tu máme dál? Jade Training, no jasně, Master XP. Naštěstí máme bodíky, takže můžeme rovnou utratit. Ať další XP nepřicházejí vniveč, že ano. A další Mastery Point. Takže máme 2 do zásoby. Stačí 1 a můžeme trénovat i další to. Další masterku, až ji budeme mít odemčenou. OK. Co pak tu máme dál? To už vede ven. Předpokládám, že tady někde skončí srdíčko. Ano.
A to znamená, ještě jsme ho nedodělali. Návrat zpět, pěkně. A toho jsme už udělali. A co tu máme dál? OK. Ty umíš co? Immune to damage, dodge the trainer's attacks, to je celý. Jenom se vyhybat. OK. Pohoda. Pohoda. Ještě něco máš. Zajímavý. Nuda. Master Stonefist is really something, isn't he? Opravdu ne. Skutečně ne. What's his specialty? He's got the fastest fists in all of Cantha. No tak, to nevím teda, jako, to jsem zvědavý na zbytek Canthy. If you can dodge him, you can dodge anything. Pak bych to takhle netvrdil, ale řekněme. Tak co je tady? Defiance bar. Hello, if you would like a refresher in Defiance, step into the ring with the training mech here. For a lesson in combo fields, go talk to instructor Bureku at the next ring. What's Defiance? Defiance is a way of talking about your opponent's defenses. When the bar under an opponent's health is grey, they are immune to control effects. Drž hubu, ty vzadu! Okay, dík. When it turns blue, use control effects on them. Ano, víme. Control effects. You'll want to hit the mech with things like pull, knock back, knock down, stun, or daze. You can also use conditions like immobilize, slow, blind, cripple, to name a few. What does depleting the bar do? This is tricky to answer as it varies foe to foe, but it can do things like stun them, interrupt their attacks, or make them more susceptible to damage. Got it. Thanks. Combo fields. Instructor Bureku in the next ring can help you if you want to put together fields with finishes to make a combo. Dobře, no, ten se bude hodit, aspoň zjistíme, co máme za CCčka tady na té letní specializaci, takže... Co tu máme dál? Block the incoming attack. If you block an attack, gain barrier and aura based on your current attunement. Další defenzivní skill. Smash your hammer into the ground to bleed and immobilize your enemies. Perfektní. Tady máme jedno nějaký slabší CCčko. Manifest a powerful cyclone at the target location, periodically damaging enemies. Nejsem si jistý, jestli vulnerabilita je... Ups, teďka máte to. Weakness je určitě není CC, je to CCčko? A nebo možná ta vulnerabilita? Summon a projectile of hot air that circles around you. Co dáváme? Slam your foe with a gust of wind? Ne, to jenom... Tam tíkala nějaká damage. Summon a projectile of air that circles around you. Aha, yes. Pim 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 pim, ale to nepostupuje vůbec. Vtipný. Hele, tady, release of burst of air. Boom! Fuck. A taky jsem se eliminoval z kruhu. Release a burst of air to knock down your enemies and propel yourself backwards. Dost zajímavý skill. Ten si nepamatuju upřímně z Betty. Hey, have any particularly masterful combinations to show off? Let's see them. The outsider. We've been ordered to let you train here, so practice to your heart's content. If you need to review combo fields, see Master Raji. For a lesson in Defiance, you'll want the mech. Combo fields. Some extra training might be to your benefit. Essentially, you want to put together fields with finishers to make a combo. What is a field? A combo field happens when you use specific skills. It creates an area on the ground that you'll want to stand in during combat. What is a finisher? A combo finisher happens when you use certain skills while standing in a combo field. The field will augment the finisher, which will add damage or effects to the attack. And that's it?
You can also take advantage of your ally's combo field and execute a finisher with it. And who do I practice combos with? You want Master Raji. Master Raji. Check. Zdar. Co umíš? Dáš mi nějaký combo field nebo? Immune to damage. Use skills that have combo fields and finishers against this trainer. Ok, takže... Combo finisher. Boom. Tak já musím nejdřív udělat field. Dobře, kde máme nějaký field? Tohle je taky finisher jenom. Taky finisher. Moment, já se vrátím hned, jak zjistím, kde mám nějaký field. Finisher, finisher. Finisher. Jsou mi finishery? Jenom finishery. Tohle je field. No jasně. Catalyst má takhle fieldy. Dobře, no, tak můžeme udělat Jade Sphere. Pak finisher byl třeba tady. Dobrý. Nice. Vím, jak fungují komba. Nemusíme si to úplně připomínat. Co děláme Jade Sphere? Jak to funguje? Co se tady dá dál dělat? Hlavně ještě jsme se nepodívali na poslední skill. Zase dodge, ale to je úplně easy tady to. Úplně triviální. Dá se to zase přeskočit to mountem? Schválně. Dostaňte mě z kombatu, prosím. Prosím. Ano. Trash. Kai. See that chest? To reach it, you'll have to both think and react quickly. One wrong step could leave you in a world of hurt. How can I reach it? A dodge roll should do the trick. Right, here goes the trick. Boom. Fuck off. Je to. Hej, já to nám neprogreslo srdíčko. Tady jsme byli. To tady není zase tak veliký. Tady to začíná, tady nějaký ten fight. Let's go! Co dělá pátý skill? Smash your hammer into the ground to bleed and immobilize your enemies. Jo, to už jsme viděli vlastně. Smash your hammer to the ground. Nakonec deploy Jade Sphere. Summon your Jade Sphere, creating a combo field and granting boots to allies in the radius based on its element. Takže tohle nám dá nějaký combo field. Ještě jednou combo field. To je ta želva? Asi jo, co? Kde jsou teda ty finishery? Co všechno je finisher tady? Blast. Jinak nic, tohle nemá žádný finisher. Ne? Okay, ty Jade Sphery jsou zajímavý. Nějak předělali, ne? Původně to bylo nějaký jakože na jednom místě a to. Oni z toho nechtěli udělat boty, jak se jmenují. Jasně. Tak. Slam your foe with a gust of wind. Manifest a powerful cyclone at the target location periodically. Fuck you. Brácho. Damaging a zároveň dáme wound. Summon a projectile of air, takže trojka je vždycky projektil a jde ten active projectile. Počkej, máme chránit ty spolustudenty, nebo jak to tady funguje teda? Oh fuck. Okay, summon a projectile of air that circles around you, striking enemies that it passes through. While this projectile is active, your chance to critically strike is increased. Takže tohle je spíš ofenzivní věc. Final round.
Nějaká obrovská paní Cantha. Tady zúročíme všechno, co jsme se naučili, že ano. Že to tak funguje. Boom! Come on. Boom! Nice. Tohle je taky finisher. Tohle nemá žádný field na sebe, OK. Dobrý, pohodka. Tohle jo, ovšem. To se mi možná docela líbí, tady to, ta předělávka těch Jade Sphere, ale přijde mi, že se dobíje nějak jako hrozně rychle. Prostě můžu spamovat v podstatě. Nebo se mýlim. Ještě jsme si asi No tak prosím. Ty krásu. Se nějak rozjela. Tak je to champion. Nevím, tady mě něco vohýlí, ne? Dobrý, dostali jsme nějaký velký burst heal. Ok, co potřebujeme? Tady to dává knockback, nebo knockdown, nebo cokoliv. To je nice. Tady asi moc CCček nebude, co na ohni. Nemáme žádný stun break? Máme stun break, ale to já jsem nevyužil. Children? Kde je to child, ty vole? Mě už musí být tak 50, ty vole, v mojí postavě. Vůbec nevím, co spawnuju za skilly, ale to nevadí. Všechno se to doučíme. Proč tady není popsaný, co dělají tyhle ty komba, teda tyhle ty katalistní skilly, To musí přežít ty moji studenti, nebo ty naši studenti. Můžu je healovat, dělím je, když dělám tyhle ty věci. Kde mám nějaký finisher tady. Au! Oh my god. A jich pochcípáme, ne? To mě líbí. No tak nějaký blasty. Kde... Blast! Good. Asi. Nevím, co se děje se s mýma studentama. Tamhle ten furt žije, v pořádku. Ale tohle to healí okolo lidi možná. Trošku. Tak nějak. Blast. More blasts. Failed! My jsme failli. Oh my god. Disappointing. No nic, tak si naženem trochu ega u tohohle kokota. No, tohle je tak nejnebezpečnější útok, který umí. Fakt. No dobře. A teď se mu to povedlo. Nebudu lhát. Vedle. Musím to dodžovat, nebo jak to funguje? No, dobrý. Nazdar. Hotovson. You seem a bit tired. Why not take a break and come back tomorrow for more practice? Can I buy supplies? Used in crafting the End of Dragons legendary items acquired by completing map exploration items. Ancient Canton secret, take effects immediately upon receipt, increases kill experience by 10% for 1 hour, persists across map changes. Zbytečná věc. Ale můžeme si kupovat tyhle ty věci asi denně, nebo jak to funguje? Nebo to je money sink.
Buy. Jo, per account per day. Dobře, no, tak si to asi koupíme. Nevím, jestli je to k ničemu. Ale je to karma sync, ne? Předpokládám asi. Prostě karma sync, no. Tak trošku. Nevím ještě na co jsou tyhle teority, no. Guess it beats being a janitor. My parents have any particularly masterful combinations, but at least they're not full of it. Find another training partner, Jan. Hey, I'm sorry about what I said. I went too far. Yeah, you did. I'm just stressed out. This place is hard. I'm not good at any of it. And it's getting to me. I understand, but maybe don't take it out on the one person who's willing to put up with you. I won't. And, congratulations. Monastery is lucky to have you. Thanks. Drama. Dobře, no, tak co mi řekneš, Rámo? Okay, let's get this started. You, my friend, took a nasty blow to the head when you crash landed on our beach. I can't sign your medical release unless you prove you're not gonna keel over on me out there. So, you're gonna join the students in a few training exercises here. Ne, to už jsem udělal, ale... You're sending me to school? Yes. Yes, I am. But it should be easy for you, right? Assuming everything's in working order and the legend of the commander isn't just a Titan fairy tale. Your little friend's already out there. Threw himself right into it. Kdo? He's got a bit of a ferocious streak. Ten. Gorik. No dobrý, tak tohle jsme všechno, doslova všechno jsme tady dělali, takže další story asi počká do příště, protože tím aspoň uděláme zítra progres a uděláme to srdce po druhý a jdeme dál prozkoumávat. Je tady spousta míst, kde jsme ještě nebyli vůbec, včetně tohohle ostrůvku. Hop. Jdeme. Let's go! Ale možná si předtím ještě odskočíme, respektive doletíme někam k vězení a... Tady je nějaký group event. To je tamhle dole. Speaker ritual as defend. Ty! Fuck! Jsem zapomněl, že ta 4 dělá tohle zrovna. Dobrý. Někdo ho dodělal. Jo, no. Taky hraješ za jeláče nebo za nějakou jinou klasu, která má takovouhle věc. Takovouhle půvabnou hovadinu. Co tady děláme? Fakt jenom zabijíme tyhle ty. Obnoxious speaker ritualist. Hej, co jsme to dostali za štít. Ok, co máme dál za skilly teda? Co dělá tady dvojka? Jo, teda to už jsme viděli, tohle je ten projektil, který nám dává větší crit. A tohle je Fire, a blast of lightning that explodes when it reaches its destination, stunning nearby foes. Dále se dá, jo, ok, to je ground target. A je to stun teda, takže další CCčko. Je to blast a piercuje podle všeho. Jo, to je fun skill, ale docela jakože je vtipný, jak člověk odletí úplně do háje. A jsem si jistý, že až se to bude používat v PvPčku, tak všichni budou lítat do stěny a zaseknou se tam. A to je takový trošku asi nevyhnutelný, bych řekl. Dobře, co mám? Spirits left. Dobře, furt moc nechápu tady ty Jade Sphere. Tohle dává teda protection, jo? Summon Jade Sphere, granting boost to allies in its radius based on its element, creating combo field. Takže tohle je fakt jako jenom hlavně kvůli tomu combo fieldu. A z nějakého důvodu combo field poison, když jsem v Earth. To je dost zajímavý. Combo field najáváčovi, teda poison najáváčovi. Taky, combo field, jo, ok.
A tentokrát lightning dává smysl. A quickness můžu dát buď na přátele nebo na sebe samotného. Jasně. Docela nice. Celkem low cast time. Teoreticky. No nevím, jak to funguje s tím budováním té mechaniky. Catalyst. 4 z toho, z 30. To je asi vysvětlený v masterkách. No, v tréninku. Tady. Build up elemental energy when you strike foes. Jasně, takže čím víc útočíme, a tím víc dostáváme během té energie. Takže teoreticky, pokud bychom si nabuildovali boony a trošku jakoby boon duration, tak můžeme mít asi nekonečný quickness v podstatě, protože tohle nám umožní, že jo, strajkovat rychlejc, a čím víc budeme strajkovat, tím víc budeme budovat té energie, takže tím rychlejc budeme mít ten cooldown zase zpátky, nebo budeme to moci zase použít a dáme na sebe znova quickness a takhle. Je to takový perpetuum mobile a stačí jenom prostě investovat trošku do boon duration, no. Expertízy, nebo jak se to jmenuje. Creating combo fields and granting boons to allies in the area, Jade Sphere, jasně. Dobře, takže protection a poison, air attunement je quickness a lightning field. Lightning field nevím, co dělá upřímně za komba, ani poison field, ale to je jedno. Tyhle těch skillů je tak strašně moc na Eláčovi, já tak nenávidím. Spirits left 20 z 30, kdy to jako skončí tady to? Jo, musím jich porazit milion. Dobrý. Počítám s tím, když tak. Nazdar. Hele, ona má ritualistický hadry. Klasický. Takhle vypadaly ritualisti v jedničce. Kam jdeme? Hej, klid, jdu za tebou. I promise not all ritualists are like this. Well, not anymore. Any of us worth our salt practice by modern standards. We have morals, unlike some people. Speaking of, get ready. I see some more of them. Už teď prostě zapomínám, co všechny ty skilly dělají. Tyhle jsou jasný, to jsou CCčka prostě. Komplikovaný dílu prevent. OK, čas na vodu. A ve vodě zjistíme, že máme waterfield. Jaké je to překvapení. A zároveň k němu auto attack, slimer foe, nějaký chill jsem tam viděl na jednom z toho chainu. Co standard. Tady by to chtělo blasty teda, jestli to má. Máme leap a whirl. Co dělá whirl v tom ve waterfieldu? Ale teďka whirl. Jsou cleansing bolts, ale to není waterfield, to je nějaký light field, ne? A resolution to dává. A resolution je to bránění se proti kondicím. Pamatuju si to dobře. Takže chill. Strike your foes repeatedly, enemies hit by all strikes become chilled. Okay. Dobře, takže to je chill hnedka na prvních 2 skillech ve vodě. A druhý se akorát musí se všem trefit, než dá chill, ale pak ho předpokládám dá na díl, ano, na 4 sekundy, tady to je spíš takový jako symbolický, co to je za minuta, to je sekunda a půl, nebo tak něco. Tohle dává mnohem delší chill. Fajn, to je celkem easy. Ritualism? Well, true ritualism is tough. It's about trust. You have to trust the spirits, and they have to trust you.
Dobrý, tady ten dělá vůn. A zase obrana proti kondicí. A když mám tenhle ten skill aktivní. Dobrý vědět. OK. No, tak World Finisher jsou healing bolts. Ale který předpokládám jsou projektily, který healy jenom když zasáhnou, takže upřímně jsem s tím nikdy moc nepřicházel do styku. Tady jsou nějaký blasty, ne? Tak bum. Já se můžu v rychlosti ohýlit teoreticky. Au. Tohle má nějakou vzdálenou komponentu. To jsem nějak řešil během bety vlastně co, že jsou nějaký hammer skilly jsou na blízko, nějaký jsou na dálku. Jsem prošvih story. A nevadí. Bye bitch. Ha. OK, R je docela dobrý na ty CCčka, aspoň takovýhle jednoduchých bossů. Tady to poznávám, ale z první hry. Zendaijan Temple. Haven't seen you out here in a long time. So, you finally decided to join me? Nope, just dropping by to remind you that you're an idiot. Keep your stupid friends out of the village. And I'm going to listen to you because... Well, we're about to beat the crap out of you. Sure that'll help. Tak. Hele, ty on má buny, co bych chtěl nějaký bun strip, co? Au, ty on docela nakládá, ale co to je? Moment, tak tady má nějakého spirita, ten ho chrání. Spirit Shelter, jenom reduces, no to nevím, vypadá to, že spíš jako úplně neguje, ale dobrý, zatím v pohodě, problém. Tak fuck off. Jak fungují ty cooldowny na těch Jade Spherách? Ty Jade Sphery se dají zakástit, když se přepnete do jiného attunementu okamžitě, jo, pokud na to máte energii. To je zajímavý. Takže teoreticky. I don't know, co jsem to udělal, jsem se zbavil svýho CCčka. Ty, jak jsme zvyklí hrát za Tempesta nebo za Vývora, tak... No za Vývora ne, to je rychlejší. Za Tempesta teďka, jak jsem dlouho hrál, tak mi přijde, že ty attunementy jdou hrozně rychle přepínat. Ok, máme další posil, je to dobrý, teď už to zvládáme všechno. Takže rovnou jinou Jade Spheru, třeba Protection. Au! Wow, ty dostali přes držku a já jsem jediný hláč tady a no, možná nejsem jediný, co já vím. Ale normálně stojím, tak to je teda zajímavé. A to ještě nevím, co dělám, co castím vůbec. Úplně jiný mant. To bude, ze začátku bude hrozně moc osvěžování si těch skillů. Já jsem si slíbil, že budu dělat ještě nějaký PvPčko, že? Co děláme? Co mám dělat? Stun break nebo? Try not to panic. OK, to nic neudělalo.
Jo, já musím sbírat tyhle věci. Okay. Někdo to asi udělal za nás, takže v pohodě. Nejsem ve spiritu realmu, co kecaj. Jako máma, to oni jsou jako ty vole bratra a sestra nebo co? Kde se mám zase přeměnit? Dobrý. Bum, kolik tam mám pozbírat? Ne, ještě málo. Dobrý, no. Nerozumím té mechanice upřímně. Ale očividně to nevadí. Očividně ostatní rozumí, takže v pohodě. Dejme quickness, dejme nekonečný quickness. Sorry for the family drama. My brother wasn't always this way. He, well, to zabila? Ne, ona jenom. I don't think he had to be though, but Cantha backpack. Co pak jsme dostali? My jsme dostali skin, tam ten exkluzivní, ty vole, jestli jako tady padá jako loot, tak to je dost trapný, upřímně. Jsem si kupoval ty vole. A ještě se dají prodat a nakoupit určitě ty vole za levno. Jsem si kvůli tomu kupoval, no ne kvůli tomu, ale kupoval jsem si exkluzivní tu pre-order a oni se dají nakoupit za pár šupáků na trading postu, jestli jsou to oni teda, myslím, že jo. Fakt díky, fakt skvělý bonus, který jste k tomu dali, arenanete. A mě to nevadí, aspoň se pozbírají, že jo, ale je to dost takový komický, no. Mě to nabízeli jako jednu z lákavých odměn a pak to tady padá jako běžný loot. Aspoň se zatím zdá velmi běžný, OK. Tak. Jsme v Zendaijan Temple a jenom pro představu. Zendaijan a tahle ta shrine je poprvé, kde vlastně jsme objevili přímý důkaz, nebo dá se říct aspoň nějaký důkaz toho, že Shiro Tagachi se vrátil do Týrie. A samozřejmě Shiro Tagachi byla jedna z legendárních postav Guild Wars 1 a do dneška můžete Shira přivolat nebo jako komunikovat s ním jako Revenant. Takže vlastně tady bylo finále jedné té mise, kde jsme objevili jeho guildovní symbol a všude v okolí se vlastně šířila temná miasma, takový jako hrozný smrad, který to tady celý zaneřádil. Stejně jako všechny ostatní mise prvního rozšíření byla na čas a ano, byly tady velmi podobný vlastně jakoby shriny. Tyhle ty, jak se tomu říká v češtině, shrine, modlitebny, nebo jak to nazvat. Ale tam se vyvolávali kirini přes vlastně ty, přes zvony. Takže to je první část, kterou poznávám, zároveň jsem si teda myslel, že ten Zendaijan je mnohem víc
mnohem víc na východ, než ho tady teďka vidím, tak nevím, jestli se nějaký zase nepředělala trochu to, nepředělala podoba těch ostrovů. Teda mnohem víc na západ, než si to pamatuju. Mám pocit, že tím, jak to byla jedna z prvních misí, takže byla velmi jakoby západně, protože pak jsme se v Xinjiang pohybovali směrem na východ. Ale samozřejmě akademie se odkazuje na první hru, kde taky tohle byl vlastně tutoriál ostrov. OK, tady nějaký mastery point, nevím jestli na pozbírání jenom jako terén, předpokládám, že jako terén to vždycky bývá, že jo. Ale to vypadá, že je dokonce i pod skalama, takže dokonce tady dole, ano, je to tak. Nad vodopády, respektive nad vodopádem. Wow, jo, ok, já sem dojdem, teda zjistíme, co to tady je. Mastery. By reaching this location you have proven your mastery of Canthan terrain. Fine, diving goggles. Asi není potřeba nikam mířit, ale Misty Leap. Hnedka jeden achievement bodík. Rád si vezmu. Tak a doletíme zpátky, protože mě zajímá, co je to tady za lokaci. Hnedka okolo toho chrámu. Pardon, já se stlumil, že? Darkness encloses you, stifling each breath the longer you stay within it. Find the light source to protect yourself. You are granted a reprieve from the encroaching darkness. Nesmí používat ani glidery, ani mounty. Zajímalo by mě, co to tady je za bludiště. Nějaké zvláštní bludiště. Interact. OK, tohle jsme dostali co? You are unable to damage green boss by obtaining disenchantment. OK. A chtělo by to teda zpátky do bezpečí. Tak. Au. Kde pak to jsme? Co se to tady děje? A tohle se taky jako očividně odkazuje na první hru. Bych řekl. No. Tak. Dodger of Darkness. Dodged 1 out of 1 darkness. Dobře. Může být. Aha. Purest Assassin Spirit. Světlo. Čistka. Ups. To jsem nedodžnul. Ne, neměl jsem dobitej dodge. Kam to jdu? Kdo ví? Někdo asi jo, ten kdož to tady udělal. Ale já jsem tady poprvé, tudíž... Ha! Dodge bitch. Ale další čestka. Takovýho lootu. Ale no tak, já si chci vzvinout tu čestku všem. Ty jdi do háje všem. A to byla out of range, jo. Dobře no. Au. Fuck. Tady jsou nějaké obraní skilly, že jo. To dobrý, jsme v pořádku, dobrý. Nič. Tak jo. A ne, že by tady ta čestka dávala nějaký super loot, že jo, ale jsou tady třeba ty unusual coin, ty fakt nevím, na co se používají.
kam jdeme dál? Ale no tak. A to není stand break. Oh no. Oh no. Hej, tohle není aktivní. Tady není žádný světlo nikde. Oh shit. We're dead. We're fucked. Dobrý, kam nás to vyhodilo. Spirit vestibule. Vestibule. Be cautious of what lies beyond this arch. There are powerful spirits ahead, shrouded by the all-consuming fog. Can the spirits be defeated? You must be in tune with those that challenge you. Find resonance in your surroundings, and that harmony will be your saving grace. There's something else. What do you seek? Is there a way to avoid the fog? The fog fears that which is bright. Stay close to the light, and the darkness shall not harm you. Thank you. Dobře, hele, ale zůstal nám tady ten buff, takže v pohodě. Teď kam ale míříme vůbec, co máme jako tady v plánu. Kromě těch bezvýznamných čestek. The 6. Collect 1 out of 6 statuettes. Ancient statuette of Dwayna, pardon. 6 ale. Cantha vlastně asi taky potom vyznávala Kormír, co? A nevím, proč jsem si myslel, že by nevyznávali Kormír. Zas tak izolovaný nebyli. Předpokládám, že Nightfall si ještě pamatujou. Haha, jsem to podělal. Jsem zůstal tady ve světle, ale upřímně nevím, kam mám jít dál teda. Co je tenhle totem? Je k něčemu, není k ničemu, není aktivní, tak je to... Já nevím, co tady dělám v tom bludišti prostě, co je tady cílem jako... Co je tady za... Co se tady děje za věc? Měl bych se učit skilly, že jo? Učíme. Heal skilly mě zajímají teďka hlavně. Stun break, dobrý. Ne, prostě jsem stále teď mi přijde, že už jsem to tady v oběh jednou. Celý. Což je dost pravděpodobný. Tady je další nějaký ten, ale zase nic, co bychom se s tím dalo dělat. V pohodě, zvládám to, stíhám to. Cajku, absolutně v cajku. Tak. Waterfield jsem nic nedělám, co se tady děje? End of Dragon. Jo, to je masterka, tady už jsem byl. What the fuck. Jsem si myslel, že tady je konec celé hry, nebo nevím, co to bylo za zkrat myšlenkový. End of Dragons. Konec rozšíření, děkujeme za hraní. Objevili jste skrytý konec. Objevte 4 další. Ne. Dostal jsem mi vejít za to. Bylo fajn. Ještě než mi to tady zase sežere. Jo, Waterfield samotný nic nedělá vlastně pravdoucí fuck.
Dobrý, moc, jo, učíme si skilly, ale tyhle teďka jsem přepnul z té vody. Tak schválně, jestli si to pamatuju, první skill nedělá nic, prostě strikne, nějaký damage, no, na tom je tu dvojka dělá nějaký bleed, tuším, a je to několik útoků za sebou, tak nějak to tam bylo popsaný. Je to bleed. Jo, bleed with earthquake spikes in case you hammer with earthen spikes to deliver a powerful blow. Ne, tak je to, jo, je to, že se točí, je to takový channel. V pohodě. Hej, co se to děje, kde? Spirit of the Ritualist. Ten je kde? Kde ho najdu? Tady mám někoho zaměřenýho, ale... Moment. Tamhle, někde za stěnou. Ten se nepočítá asi do bludiště. Tam někde mimo nebo není? Kde to jsem a kam to jdu a co tady dělám? K čemu je tohle místo? Furt jsem neobjevil tak nějak jako význam. Kromě toho, že tady sbírám čestky. Je tady vůbec nějaký skrytý význam tohohle místa? Jdeme zpět a trošku inteligentněji doufejme. A hrozně klaustrofobický tady taky. Přijde mi, že ty vole mi furt leze něco do kamery a podobně. Strašný. To jsme ani nedožili, jo? To se nepočítá. No tak fuck off, ty vole. Až po mně příště budete něco chtít, tak ty vole za mnou nechoďte. Nevím, co vám na to mám říct, tady to je teda zacházení. Tohle už byl evade, v pohodě, teď udělám celý ten achievement. Dneska ještě. Zase! To je zase nějaký ten, ne? Jo, já vím. To je ten mořský motýl, jak se jmenujou ty... Largos, už si vzpomínám, to jsou Largosové a teď ten Largos, který plave na tom Leviatonovi, že jo. A zase je prostě arena zase dojebal tu arena zase dojebal hlášku a ta hra je zase na celou mapu. Hele, někdo je na Leviatanovi, tak já ho jdu zkusit. Na tohle tady kašlu, protože stejně nevím, že to, jestli to vůbec někam vede, nebo jestli se tady bloudím v kruhu, úplně zbytečně. Co jsem to chtěl ještě zároveň? Jo, rekapitulovat si ty skilly. V pohodě. Tak jo, jsme na Leviatanovi, kdo tady je? Mám to tady komandovat, nebo co tady dělá? Kdybych věděl, co tady dělá, že jo? Create squad. Modrou barvu. Jedem. Takže. Jak si? Potřebujeme reduces incoming damage by 10% per stack. A stack is added every few seconds. Susceptible to depth charges. A depth charges... Tím asi myslím nějaký bomby teda. Předpokládám. Je to tak? Kde je seženem? Mám novou ikonku, teď jsem si všiml, že mám katalistí ikonku. Nice je to. Au, ty mě strká mimo mapu, to je docela frajer, co? Au. Jak fungují ty orby, teda ty katalistí, jak se to jmenuje? Pod vodou, To se kástí hnedka na mě, to AOEčko, nebo jak to je? Ale teď na něj šla nějaká bublina, nebo ne? Nevím. Budeme dělat nějaký prostě obyč útok asi. My zatím budeme zabíjet tyhle ty nágy, který nevím, jestli patří k Leviatanovi nebo co. Nebo jsou tady jenom jako cool, ty vole, překážka. Nevím, prostě nevím, co se tady děje.
Podle mě tyhle ty buzíci něco asi kástějí a já je musím přesvědčit, aby to zakastili na Leviatana, nebo jak to funguje. Že mi přijde, že se spavní taky furt dokola, Stormcaller, jo. Shields, multiple allies, Swift, tak to je k ničemu. A jenom shielduje. For the Leviathan, let him eat you and attack from inside. Prosím. Wow, fakt jo, attack spot. To mi říkáte až teď, jo? Digested, you are being digested alive. Ok, mám... Jak odejdu? Oh shit! Swim to the surface, to se lehce říká. Celkem náročně provede. Zpět. It's fine. It's susceptible to charges, to furt nechápu. Tuhle část popisku. Ale neva. To je teprve adolescent, to existuje větší leviatani. Eat me, bitch! Eat me! Akorát budu muset uvnitř přežít, že ano. Tak, to úplně nevyšlo, to mě spíš jenom nějak odhodil. Nechceš si pochutnat, kamaráde? Au. Se otočil, ty udělal piruetku a... Hej! Můžeš mi sežrat, prosím. A počkej, ale, počkej. Ne, teďka žere. Nice, jsem vevnitř. Amen. Akorát tady chce to přežít, no, chvíli. Ale v pohodě, to nějak snad dáme. Máme heal skilly, je to v pohodě. Ne, že bychom dostávali čím dál víc damage a čím víc toho, že jo. A čím díl tady jsme, doufejme, že to tak nefunguje teda. I když já už se nemám čím ohýlit. Jak si? No tak. Fuck. To je špatný. Juvula. Perfektní. A chcípnem znova nevadí. Možná bych si měl vypnout ten tag, když budu takovýhle amatér. A díky za kameru. To od vás šlechetné. No zatím jsme tomu Leviatanovi moc neubrali. Ale jinak pohodě. Tady ty nágy fakt nechápu, jestli jako patří k tomu, nepatří k tomu. Začni papat. Budeš papat? Nemáš hlad? Aha, to nebylo papání. Teď mě spapal, dobrý. A aspoň je ten attack spot už jakože zranitel, nebo jako zraněný. No tak, ona, jaká s tím špatný ty skilly. Nice. Něco málo jsme asi udělali, fuck. Ne, to jsem nechtěl, chci vodu.
Ok, asi bychom... Oh no, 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 no. Ok, můžeme ven, prosím. Pryč, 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 pryč! Fuck. Ale něco málo jsme udělali, zabili jsme nějaký, nebo zranili jsme 2 body v Leviathanovi a nevím, jak moc to pomůže. Tady je takových eventů, o který přicházím. Kolik je tady srdíček vůbec v té mapě? 3. Samý eventy, žádný srdíčka, zatím jsme potkali 1. Insane. Fuck, to jsem nechtěl. Ok, ještě Juvilu. Au. Co to mělo znamenat zas? Šmakuláda, viď? To jsi neměl dělat, mě takhle sežrat. Hej, a ta Juvila na to se útočí jak, ty vole, mi přijde, že tak co, nemám range, nebo jsem ty vole v tom, ve špatném úhlu, nebo co se tady děje. Proč jsem tady zase sám, ale... Hlavně furt nevím, jak se odsud dostanu, tyjo. Jako jestli to vůbec jde, nebo nejde, co se děje tady, jako... Nice, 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 to dám, i kdybych to měl udělat z downu. OK. Dostaňte mě odsud, please. Fuck. Můžu odsud, nebo ne? No, tady žádný surface není, ale dobře. Teď se to všechno zregenerovalo. Aha. To se nemá dělat potom. Tak co máme vypadnout? Ale kudy? Který to očividně nejde, tamhle vás to sežere. Moc to nechápu, tady se asi musíte nechat sežrat všichni naraz, nebo... Ale další mrtvý čár. Není to. Juvila! Útok! Zničit! A teď nám to nedělá takovou damage, ale to je nějaký podezřelý. Předtím jsme tady dostávali furt na... Brace yourself. Dobrý, teďka mají udělat něco venku, nebo... Jo, ok, teď na sobě nemá ty buffy, tak... Nebo ten buff. Teď zase jo. No, dobrý. Dost zajímavý event, no, moc ho nechápu, ale... Máme zase ten debuff, no, zase dostáváme damage. A je náročný. Ale aspoň tady máme přátelé, který nás healej. Bychom teoreticky mohli taky. A asi to uděláme. Tak, dáme tady nějaký waterfield. Budeme doufat, že se někdo postará o nějaký heal. Tak ne. Nikdo se nestará o heal, fuck. To jsem udělal dobře. Někde je tady mrtvej a nezajímá ho to. Zajímavé, jestli se odsud dá teda jako ještě vylíst, nebo jako jestli když už je jednou tady, tak člověk, tak... Už není úniku. To tady funguje. Držíme. Making an loud noise, brace yourself. Fuck, yes please. Kurva, kam mě to vymrštilo. Kill!
zpátky. Ty vole. Jsme se nenechali sežrat úplně dobře. Úplně nevyšlo. No nemáme moc času ho zabít. Hlavně jako ty vole ubíráme mu vůbec něco někdy, ever. No tak, nějaký rally, nešlo by, prosím. Fuck. A mě někdo zvedal, nevá. Ne, nezvedej mě, to nemá cenu. Ale je cool docela vidět, jako, že ještě tomu nerozumíme jako hráči, tak to jsem si jistý, že pak to bude celkem triviální, jakmile se jako rozšíří víceméně povědomí o tom, jak se s tímhle bossem fightí, ale do té doby je to pěkný hardcore. Se musí jako asi nechat spolknout větší skupina, že jo, a naraz a prostě to vybombit a pak být připravený vlastně. Útočit zvenku. Což já stejně nikdy nejsem potom, no. Díky bohu. No, už můžeme na Juviolu útočit? Nemůžeme. Ty vole. A jsme zase mrtví. Obstructed, perfektní. Prostě musí ještě člověk útočit z nějakého specifického úhlu, to je fakt pakárna. Fuck. Špatný mount. Tak, Juvila je odkrytá, takže to nám trošku usnadní práci, byť jsme tady zase sami. Tak zdechni! Bum! A prostě ty, ale nemá člověk vůbec čas, ty vole. Fuck. No a já jsem zase prostě zraněný. No, k čemu tam budu, když se nechám spolknout ty mrtvej, polomrtvej, že jo? Ok, to mě ani nedalo rally. Jsme tady poslední, ty vole.
No jasný, ok, taky dobrý. Mně přijde vtipný, že ten Leviathan ale jako nějak nic nedělá moc, no, jednou se ožene vždycky ocasem a to je tak jako celý, co udělá, no. Tak. Tyhle, tahle ta elitka je fakt jako hovno. A tohle dává hrozně moc damage, ty vole. Mě by zajímalo, jestli se odsud dá dostat, nebo jako jestli když už to jednou člověka sežere, tak je tady prostě to. Schválně se stane, když zůstanu vevnitř v Leviathanovi. Je vtipný, že jo, tady je nějaká to na mapě, že to je jakoby samostatná místnůstka. Někde zahrabaná pod mořem pravděpodobně. A co se stane, když tady zůstanu a nechám se takhle dál rozkládat, i když on odplave pryč. Zůstanu tady, jo? Zůstanu jeho v bříše. No, proč ne, no, taky jako možnost, jo. To je můj nový domov. Jsem tady navždy uvězněn. Ne, dobrý. Tak pro příště víme, uvidíme, jestli tady bude dost lidí na to, aby jsme ho sundali. A jdeme prozkoumávat dál. Ještě nám tady zbývá spousta nových lokací. Doufám, že nebudeme, že neprozkoumáváme moc napřed. Že nás to tam nepovede pak v rámci story a neřekne nám to, no teďka udělíte tady to bludiště znova, jo. Samootvírací dveře, to je docela strašidelný. Ale tak tady je co? Tady to taky poznávám, tohle místo. End of Dragon Mastery Inside. Valor Shrine. A to úplně nevím, co je. Tady je spousta peasantů. A Mastery Point zadarmo. K němu se dá dojít normálně pěšky. Ale je to nice. Tak. Tady něco zatím, nebo to je fakt u skály. To je u skály. Dobře. Tady se dá vyběhnout nějak na kopeček. Tak, furt je otázkou, co teda s tím bludištěm tady. Se prostě jenom pobíjá okolo. To asi nemá žádný cíl. Hádám teda. Jako odhadem. Au. Můžeme rybařit tady v té kaluži? Ne. Moje oblíbená činnost rybaření v kaluži. No tak dobře, tak tohle budeme teda ignorovat, ale tady je nějaký další point of interest. Ale jsou tady cranes. Vypadá jak moji. Mají prostě klasický ten Moa model. Docela disappointing, nebudu lhát. Co jsme to objevili za pojko? Hollow Caves. Jo, aha. To se odkazuje tady na ten vnitřek. Ne, kde pak my jdeme na ostrůvek. Tady byl nějaký mostek, tamhle. Pozbíráme tolik mastery pointů, že nebudeme žádný potřebovat. Už nikdy v životě.
Respektive vždycky, když dostaneme dost XP, tak budeme připravený. Koťátko. Ahoj koťátko. Cat Island. Tady je kočičí. Pickle likes to snuggle. Oh. Nějaká mega kočka, ale ty vole. White tiger cub. Cute. Very cute. Kitten. Cat. Kitten. Hop. Tropical bird. To je přestrojená kočka vlastně. No, to jsem čekal, že to tady bude vyloženě obsypaný kočkama. Ona je tady jenom pickle. Ale nic moc. Žádná další zajímavá kočka. Nějaký vodopádek, ale upřímně to tady vede jenom sem. Neříkejte mi, že tady to se prostě nedá lovit už ze břehu. To dosáhnu. Já jsem dole. Co jsem v hole? Počítá se to? Patrně ne, protože je to zelený ta fajfka, tak to je nějaká easy ryba, tak... Porgy. Furt nevím se s těma filetama. Proč je... Dobrý. To je dobrý. No, můžeme se podívat do kolekce, jestli se porgy počítá jako... Kde jsou kolekce tady? Basic... Jo, ale kde jsou rybářské kolekce? Ty bude v Cantě. End of Dragons. Fishing. Seitan Province Fisher. Porgy. Found in waters of Seitan. None. Fishing hole none. Open water. Přeno. Že očividně jsme nedosáhli až do fishing hole, ale tentokrát se to povede. Sleduj, jo. Měkký nadrát. Sice se topíme držkou ve vodě, ale... Jo, je to žlutý. Hehehe, jsem to očítoval. Sice nemám skiff, ale... Nazdar. Any, open water, tak nic. Jo, ne, jo, aha. No ale lovili jsme očividně v té hole. Já tam ulovím nějakou rybu, která je exkluzivní pro offshore holes. Ještě dnes. Naštěstí není tak náročný. Čestnací brown, to už jsme dostali. Tuhle tu rybu, ale není žádná nějak vzácná. Tak, ty si děláš srandu, ne? Myslíš, že na mě vyzraješ. Makrela, ta je nová, ne? Ale... What the fuck is this? Fishing power. Most commonly found in open water at dusk or dawn. Hej, to zmizelo. To vytěžil úplně. Equip. Nice. To je jenom na nějaký omezený to? To je ta lure, ne? A jak to funguje? Kde si to můžu prohlídnout? Kde je nějaký rybaření? Equipment. Fishing. Currently equipped. Unequipped mackerel. Wow, další předmět do inventáře, skvělý, moc se těším.
equip. Cože to je? Perfect for catching big game fish, most commonly found in open water at dusk or dawn. Nějaký skiny na to? 245% fishing power. Dobře. A jdem najít nějakou hole, kde využijem tady to. To je offshore fish, ale tam bych teoreticky taky mohl dosáhnout. Nepřijde mi to zase tak offshore. Já nevím, že nejsou ty offshore nějak jako výrazně dál, aby to tady člověk jako nepodělal, že jo. To je asi jedno, ale... Já chci nějaký shore, tady, shore fish. Jdem zkusit ještě ulovit nějakou tady. Yeah. Ale teď se to zdá jednodušší. Díky všem těm našim vychytávkám. Bluefin Traveler. Taky nová. Item collection. To je nová? Any open water. Ještě. Nebo už jsme chytili open traveler. Ale tohle je nějaká těžká. A nová cutlass, a to je normálně rarková. Item collection achievement. Found in the waters of Seitang province. Whole shorefish. Any. Opotřebovává se ta lure nebo ne? Tyhle ty fishing. No jo, fakt, že zmizela. Tohle má taky jenom 10 použití. Wooden fishing lure. Ty jo, to jsou normálně spotřební věci. No tak ty vole, já jsem chytil makrelu a nic jsem na ní jako speciálního nedostal, jo, to je bullshit fakt. No proto to teďka je najednou těžší zas. Vrať se. Další cutlass. Mě zajímalo, jestli když vypotřebuju všechny ty fishing lury, tak jestli mi to přestane chytat úplně. Mám to zjistit? Ty vole, že bych chytal ještě 39 ryb, ale 39krát, to nevím teda úplně. Vychytám ještě tyhle shore fishes. Kde si? Pojď mi hop. Bluefin, nuda, známe. Je tu nějaký trik na to, jako dostat lepší ryby, nebo zakástit to co nejvíc doprostřed takovýhle hole? Měli bychom jít lovit do Askelanu podle daily. Daj. Fuck. No tak. Cherry salmon. Nuda. Hej, já jsem měl dejchák. To je vtipný. 36, no fakt, že to ubejvá velmi pomalu. Další shorefish. Budeme končit stream rybařením. Ne, ještě musíme do PvPčka.
Upřímně by mě zajímalo, jestli jsou na internetu nějaký buildy, protože já vůbec nevím, jak toho Wilbendra postavit, nebo jak za něj hrát, ale možná by bylo vtipný docela začít toho Wilbendra s nějakým jako trash doporučeným buildem, jestli tam ještě furt dělají takový ty doporučený buildy a na začátku prostě si tanknem ten, že jo, rating, začneme na nějakým bronzu. Budeme hrát prostě v bronzu celou sezónu a bude, proč ne? Není rozdíl oproti goldu, minimálně ne z hlediska odměn. Uí, cože? Co jsem to chytil? Junk item? Broken trident, skvělý, ty vole. Imagine a world where your equipment wears out and has to be replaced. The ancients must have had a hard time of it. By fishing throughout the area. OK, no, ještě aby ne, ještě aby to neexistovalo, že jo. Úplně to samý v Minecraftu, úplně to samý ve Stardew Valley, všude kde je rybaření. V podstatě je rybaření úplně stejný jako ve všech ostatních hrách. Tohle je takový Stardew Valley, nejbližší to. Nejbližší ekvivalent. Další junk. Tady to je teda nějaký blbej flek. This probably had a really amazing treasure map inside it before it broke. Tak jo, dost rybaření pro dnešek. A tamhle ještě shorefish. Shorefish. Zdar, dog worker. Přidali nějaký rybáře i do zbytku týry, nebo tohle je shorefish, jo? Přijde, že to je úplně stejně daleko, jak to, jak některý ty offshore. Ty věci vyplejtvám celý to a celý content rybaření první den, co budu hrát, teď pochytám všechny ryby, to asi nehrozí, ale místo toho, abych jel story a vyhejbal si spoilerům, tak no tak. Nuda, tuhle už máme, tady už asi nic nového nedostaneme, co? Ale předěláme to na filety a uvidíme, co se s nima dá dělat. Asi s nima vařit, nebo nový recepty? Předpokládám, že nový recepty, že jo, ale zajímalo by mě, jaký a k čemu budou dobrý takový nový recepty, jako protože když už tam má jednou člověka ascended recepty, tak to jsou všechny rybí recepty ascended, nebo a co nabízejí za bonusy, že jo? Meta jídlo už máme. Nah, the crowds are already a nightmare. Now it'll be full of visitors too. Might be interesting to check it out. There'll be people from all over Tyria. I'll pass. Getting claustrophobic just thinking about it. Tohle to bych si měl šetřit, tyhle ty věci. Wars a podobně. Flavorful fish fillet. Co máme dál? Tyhle ty chestnut sea breams. Jasně, velmi obyč, že jo, korvína. OK. Ryby vyfiletovaný. Hele, co se týče toho filetování, tak jako samozřejmě, že moje postava to umí, protože moje postava je masterchef. How can Junlai Jade enhance your life today? Perhaps you've got some research notes to trade. What are research notes?
Research notes are an essential part of modern crafting, especially with Zunlai Jade technology. You can use them to help you craft new items, or trade them to me for recipes and upgrades. How do I get research notes? You can make them. Zunlai Jade sells kits at a very affordable price. They deconstruct old crafted items to generate research notes. More advanced items yield more notes. Oh my god! ArenaNet ukradl můj systém. Předtím, než předělali vaření, tak jsem spekuloval, jak vylepšit vaření. A vymyslel jsem systém proficiency, kdy byste vařili recepty, ne aby vám vzniklo jídlo, ale abyste vlastně sbírali proficiency. A to proficiency byste potom utráceli za to, abyste mohli dělat lepší jídla. S tím, že by to vlastně vrátilo do hry starší itemy jako horší itemy, že jo, takový ty, který, nebo jídla, který nemá důvod vařit, není důvod vařit, tak vy byste vlastně jakoby udělali třeba jednoduchý hamburger a ten byste prostě rozebrali na proficiency. S tím, že něco podobného, co vlastně jako aplikovali oni potom, s tím, že jako to teda kompostujou, což mi nepřijde úplně dobrý, ale to no, v podstatě je to podobný systém, jako mají teďka pro vaření i už teď, jo, ale přesně nějaký důvod jako vrátit craftění těch nižších itemů zpátky do hry. Problém je samozřejmě, že většina lidí bude craftit to úplně nejlevnější, co jde, a případně to koupí prostě na trading postu a jakože existují jídla, který očividně padají z nějakých zdrojů, který nejsou craftění, protože jsou levnější než suma ingrediencí, součet jejich ingrediencí a stejně se nevařejí ty horší recepty, takže by tam měla být ještě nějaký systém, kdy když uvaříte recept, tak vám zašedne a tu proficiency vám nedá, dokud ho prostě sami neuvaříte znova, nebo neuvaříte nějaký další, že jo? Takže řekněme, že musíte uvařit 10 různých meals, abyste udělali proficiency, klidně to dělat přes achievementy, co já vím, jo, ale nějaký takovýhle systém. What if I don't craft items? Research notes are still useful to trade for Jadebot module upgrades. Any old crafted items purchased from the trading post works just as well too. Please show me your wares. Tak, co tu máme? Research kit. Proč mu nedali novou ikonku? To by mě zajímalo. Hydrocatalytic reagents. To nejsou termokatalytický, ale hydrokatalytický a catalyst ring. OK. A všechno za research noty a co tu máme teda? Jade bot workbench. Dekorace, aha. A tady je co teda? Co to je za věci, ty vole? No ty vole, to je nějaký složitý systém. No tak my jsme v hajzlu. Tohle všechno bude potřeba pozbírat, co? Jade tech skirt, cože? Jade tech skirt, tady jsou, jo, aha. Nějaký kosmetický. Oh my god. Oh no. Oh no. Geody si můžete kupovat za Jade slivers. Season 4 currency box. No, dobře. Já si odskočím. Drobná pauza. A až se vrátím, tak budeme pokračovat.
jsem svět. A vím, jak redundantní bylo, když jsem řekl, že až se vrátím, tak stream tak budeme pokračovat. To je takový dost trapný. Huh? Nice choice. Giant tuna was caught fresh this morning. My daughter will be thrilled. Your tuna is her favorite. Well, she has excellent taste. No, každopádně. Možná teda opustíme objevování Canthy, přece jenom furt nás story zavádí sem a my jsme objevili dost místa dost daleko od těch training grounds, takže tady máme nějaký další speciktr jako specializace další, kterou nám představí. No, důvod, proč se asi oddělíme, je, že půjdeme teda zkusit to PvPčko, respektive první věc, co mě napadla, byla že možná bychom mohli jít ještě i rybařit do toho, do Ascalonu a uděláme i to daily. Byť ho nedokončíme, tak tady za to je nějaký jsou tam expy za to, ale nevadí. Jdem si zarybařit a pak nice. Proč se to jmenuje Maguma? Tyria? Crystal Desert? Cantha. Už chápu ty zkratky, nevím proč. Je to teda takhle zkratkama, ale dobře. Tak dobrý rychlej přesun, protože přesouvat se samozřejmě přes tu mapu takhle tímhle způsobem je docela otravný, ale hezký kompost, který udělali, hezký. Hurá do Ascalonu. Jdeme rybařit. No a pak se podíváme s tím, že přidali vlastně jako End of Dragons, tak předpokládám, že tam budou nějaký nový reward tracky, tak si aspoň zapnu nový reward track a přidáme si Guardiana na Wilbendra a začneme asi rybařit takhle. Tady už má někdo skify, oh my god, I envy you so much. Boom! Rybaříme ve znečištěných vodách. Fuck off, ty vole, můžete jít do hajzlu třeba? Já chci v poklidu rybařit. Oh my god, tady je to nějaký náročný. Když ti tady do mě bude celou dobu sekat ten. No tak. Seriously? Ty vole. Já nevím, je to stížený tím, že jsem v kombatu, nebo co je to za nesmysl? Pojď. Nech se chytit. Naštěstí ten Drake není moc silný nepřítel, takže... Nice! Chcípneš? Ty chceš chcípnout, viď? Salamander Drake. Co dělá třetí skill? Třetí skill je vždycky nějaký projektil, který to... Lakefish, nice. Můžeme rybařit odsud? A ne, dokud jsme v kombatu, očividně. A z kombatu se dostaneme kdy? A tady normálně přidali ty místa k rybaření, to je cool. Very cool. Skiff? Who needs a skiff? Je tam rybaření fóru? Hádám, že ano. Tyjo, askalonský ryby jsou nějaký těžký na chytání. Naštěstí nepotřebujeme žádnou lepší návnadu. Všechno, stačí se spolehnout na vlastní skill. Bluegill! A ty už jsme chytili, nebo? To není poprvé, co jsme dostali. Ano, už máme dvakrát bluegill. The charm of fishing is pursuing something else. To jsme četli, že jo? To je popisek, stejný popisek u všeho.
Měl jsem se k někomu připojit do party, mohl jsem rybařit z jejich skifu. Nepotřebuji vlastní, že jo, vlastně. Wow, no tak. Neutíkej mi. No ty vole. Ty krásu, ty ryby tady. To je hardcore. No tak to fish escaped. Teď ten člověk s tím taky bojuje. Dobrý, nejsem sám. Ale tenhle to vypadá, že to vytáhne ještě. No ty vole, fakt že jo. A já jsem tlamalína. Ty vole. Nemožný. To předpokládám taky zkonzumuje ty lůry, nebo jak se jmenují ty lety. Co ten Drake, ten by se na to nechytil? Tam plave hnedka pod tím. Nezájem? No já tam nemám moc návnady, ale... Ty vole, ne. Ach, to jsem udělal chytře. Ty vole. No ty vole, to se prostě nedá teďka, už najednou se to nějak stížilo extrémně. Ale zvládli jsme chytit 2, tak mi neříkejte, že to je nějaký těžší najednou. Je pravda, že jsme se nechytali v té díře, že jo? Jsme chytali jenom tak na břehu. Jej, tohle zvládneme, to bude v pohodě. No ty vole, pokud to neudělá tohle, ta ryba. Tak, trošku nadběhnout. Haha! Smallmouth bass, že jo? Item collection, dobrý, nemusíme úplně to. Poslední lake fish, kterou chytíme dneska. A ať už nás to bude stát, kolik chce úsilí. Fakt, tohle jsem prošvih. Dobrý, tohle se mi docela povedlo, nebo pak. Ty vole. No to je... No tak. Zdělal srandu. Fuck. Vrať se, dobrý. No. Další rybář, je to tak? Hejte struggle. Ha! Nice. Další bluegill, ale bohužel. Tak co jsme dostali za filety? Dostali jsme ještě fantastic fish fillets. Use all. Use, OK, to jsou docela obyčejný filety. No, takže PvPčko, jo. Nová sezóna přibyla. Už je to tady i Season is Active. A bude do 26. Já si tady na vedlejší obrazovce jenom v rychlosti připravím tabulku na to, protože kam si budu zaznamenávat své úspěchy a statistiky. Což původně bylo, abych si hlídal odměny a nehrál toho PvPčka zbytečně mnoho. Nicméně od té doby mě docela baví dělat si ty statistiky prostě sami od sebe bez nároku na nějakou odměnu, když tak řeknu. Tak, starting date je dneska marce 1. Mid-date budeme končit January, February, March, April. Budeme končit v dubnu, takže mid-date je ve skutečnosti 0. Je to tak? A end date je 26. A tím pádem
Mám season length ještě, kde se odečítá začáteční měsíc, tolik dní, kolik je maximum začátečního měsíce, což je leden, únor, březen. Březen je prvního. Teda má 31 dní, takže tam necháme 31. Nicméně konečné datum není 26. že jo, vlastně to bude 25. Což vychází na těch 55 dní. A tady si jenom dáme March, April. Jestli chcete vidět tu tabulku, kterou na to mám, tak vám ji můžu ukázat, ale asi je to zbytečný. Tak napíšem si tady prvního a vychází nám to na nějakou 1,7 her na den v podstatě. Co mi to tu zbylo? Jsou losses. Tak. Ty počítač z ničeho jiného. Odsud tohle. 92 průměr. OK. Tak. No. Win rate to momentálně počítá dost divně, protože samozřejmě jsme nic nevyhráli, neprohráli. Máme tam 0. Tak. To máme připraveno. A teď se podíváme teda. Reward tracks, jestli přidal nějaký nový reward tracky. S tím, že nás budou zajímat hlavně ty, který se neopakujou. Je nový build, takže si stáhneme. Ano, End of Dragons Reward Track. Upřímně si nejsem jistý, ani co z toho dostaneme, ale tyhle jsou starý, teda End of Dragons to skutečně přidal jenom jeden. Locked, tady jsou nějaký zamčený. Samozřejmě nějaký repeatable. Standardně, jak to z reward tracky funguje, tak ten první, který odemknete, má o něco lepší odměny, nebo aspoň nějaký unikátní odměny. Všechny ty, co se potom na to navazují, jmenují se stejně, ale jsou opakovatelný, tak nemývají tak dobrý odměny. Proto si aktivujeme teda End of Dragons. Tenhle ten neopakovatelný, který nám potom odemkne nějaký opakovatelný, uvidíme, jestli tam jsou nějaké zajímavosti a při nejhorším přesedláme zpátky na ten Silver Wastes. Upřímně ani nevím, co je ten Armor Box, ale pomůže nám to podle mě ve sbírání nějakých těch zbraní a odměn a možná přesto pozbíráme všechny. Uvidíme, jak náročný je bude získat jiným způsobem. To je jedna část našeho PvP snažení, výběr reward tracku. A jo, ještě nám zbývá daily. To bychom neměli opomenout. Neměli zazdít.